Tak my jsme právě dotočili video, podcast s Paldegramem. Přišli jsme k počítači a zjistili jsme, že jsme nenatočili zvuk, že jsme nezapli natáčení zvuku, takže se moc omlouváme za to, co teďko přijde. Zkusíme to nějak vyladit softwarově, jestli to půjde, ale ten zvuk, který uslyšíte, tak je bohužel jenom z iPhoneu a asi ta kvalita nebude žádná úžasná. Tak jako tak, doufám, že aspoň něčemu budete rozumět z toho zvuku, který máme natočený v hrozný kvalitě. Budou tam vyleštěny Italové, budou tam internetové banky, je tam všechno, prostě cestování, všechno, co vás zajímá. Jsou tam Mikešové. Takže věřím, že si to užijete a tady je Mr. Paldegram. Tři, dva, jedna, you're on. Tak, ahoj Ondro, vítej v našem, my neříkáme historické, ale hysterickém podcastu, třetím díle. No to už jako moc historický není, ty vole, už je to po třetí. Teď už je to takový kon... Teď už je takový kon zastatní, jo. Chceme myslet něco jiného. A okay. Třetí se všeho dobrý, jo. Tak, ano, to jsme vidí. Byl dobrý, ale to bude dobrý. Ale na třetí profesionál, přesně tak. Jsme to nastavovali jenom hodinu a půl. Jo, to mě docela sere, že to technika selhává, tyjo. Jako my máme to vymakaný, dělali jsme na tom takovou dobu, tyjo, a stejně jsme to jako... Lidský faktor ne, prostě nesává. Ne, to prostě, vůbec. Já nevím, no. Jako... Ale jestli to technika nebo debilem, to je. Takže... Je to někde mezi židlí a počítačem, to je. Někde ten problém, ono nám se ještě zatejká do toho studia, takže ono to jako... To je další výborné. Ne všechno se všimne. Takže zatejká víno. No, to taky. Víno máme tedy. Ale je to, že nám tady chybí jedna sklenička, já nemám žádnou skleničku. Ty jsi říkal, že víno nepiješ, že jsi pak po něm hrozně opilej. No to já vím, ale tak můžu si dát, ne, když už jsem tady. Tak já ti pak dopíj senču a já ti tam naleju víno. Dobře, tak jo, tak já si teda dopiju. Jenom protože to teda jenom poslouchají někde ve sluchátkách, tak bude pít víno z hrníčku na kafe. Takže to asi bude paráda. Jo. Byl jsem to já, jako popravdě. Honza je černo. Mikeš. Mikeš. Musíme si nastavit pravidla Mikeš. Mikeš. Výborně. K hostovi. Máme tady Ondru Paličku, což je náš takový jako dlouhodobý kamarád, kapitán, parťák, kapitán korporátního průmyslu a člen toho našeho Winners Club Gangu. Na rozdíl od nás má opravdovou práci, handicap 19,7 golfu a pozítří jde na dovolenou na Filipíny. Jinak Ondra se taky angažuje v Revolutu, v tom startupu, a tak si myslím, že by mohl mít takový solidní přehled o tom, co se děje v tom našem českém fintech rybníčku a možná i ve světě. A že je malej. A že je malej. A že tam je takový jeden líný kapr. Vlastně všechno ostatní tam už jako není. Takže čím začneme? Co tam máme prvního? Hele, tak řekni, co teďka děláš, na čem pracuješ, nebo co je nový ve světě? Pokud teda můžeš a nejseš pod NDAčkem. Ale vždycky jsem pod NDAčkem. Vždycky jsem pod NDAčkem. Ne, pracuju v oddělení strategií jední velký čtyřce. Aha. Je to, nebudu jmenovat, ale je to Iván. To je jenom dvě písmena, přesně tak. Jak to EDA, ne? Taky dvě, tři písmena. Teď tam jsem vlastně už přes dva roky, povýšlení na seniora. Takže... Jaký to je být povýšený? Je to výborný, mám víc práce, víc zodpovědnosti, ale... Jako, a nemáš a víc peněz na ní. To jsem měl právě říct, jako, jestli hodně peněz. Ale ta delta tam zase tak velká není. No. Dobře. No, takže tím se teda hlavně zabývám. Záleží, jak mě to časově vytěžuje. Mimo to jsem se zamiloval do golfu. Jo, jsi chodil teďko víc trénovat. Teď jsem chodil víc trénovat. Fakt, to je často. Ale... Já jsem ho viděl každý víkend teda jako na tom Instagramu. Jednou to 14 dní, když to dá. Moc netrénuju, že a to není čas, že jo. Trénuju jenom ty, co to neumí. To říkám tak, já byl letos asi jednou, takže kdybych šel hrát s Tigrem, tak asi vyhraju. A mimo to samozřejmě se nějak snažím angažovat v českém fintechu, kdy vlastně jsem country ambasador pro Revolut. Mm-hmm. Ještě vlastně teď je shodou okolností, k tomu se asi dostaneme, teď to vyřeli pobočku v Praze. Počkej, fakt. Ano, ano.
komu se dostaneme, nepředbíhejme. Takže vlastně figuruju jako country ambassador pro Revolut. A to znamená, že budeš teďka jako pokladní na té pobočce Revolutu, nebo? Přesně tak, já budu dělat ty inkasa. Depozity. Jako, ale to je spíš back office, ne tady? Back office, přesně tak. Jo. Je tady jenom manažer, který řeší český... Takže nemáme čekat bankomaty Revolut. Bohužel bankomaty nebude, ale... Jsi trošku tam, možná nebudou bankomaty, ale budou jako... POSka. Jo. Nechci nějak prozrazovat, ale stane se to. Směřil k tomu, no. No, takže snažím se k tomu angažovat. K tomu jsem se dostal úplně náhodou, když jsem vlastně do Revolutu dal investici přes Seeders. Ty jsi vlastně jeden z těch jako prvních investorů, ne, do toho Revolutu. Kolik vlastně, tam no, nebudem říkat částky, to je trapný výraz. To je pravda. Jo, oni vlastně dělali už dřív. Jako crowdfunding, který byl úplně první, kdy vedl 16, tohle to bylo o rok později, takže loni, to bylo už přes Seeders. Vybrali na tom nějakou equity, docela malou, jako, protože to má jako maty valuaci. Vybrali asi třeba... Vidíte mi ještě ten název. S-E-E-D-R-S. S-E-E-D-R-S. S. Jo, to je Seeders. Jo, a Revolut. S-E-E-D-R-S. Tam to bude. D-R-S, no. Ano. A vybírali nějakou equity a vlastně jakoby ty early adopters z různých zemí tam investovali a oni to dělali velmi chytře. Jo, tady vybrali 4 miliony. 4 miliony liber. 4 tisíce investujou. 1,36% equity. A dělali to velmi chytře, protože v té době vlastně byli v UK, v Německu nebo větších západních zemích. Já na to si vzpomínám. A potřebovali rozšířit se do celé Evropy a do budoucna i mimo Evropu. Ale oni měli v celku chytrou kampaň na tom Seedru, ne? Jo. Že to bylo jako docela jako promakaný. Jako opravdu musím říct, že to bylo dobrý. No. Že to bylo jako... A hele, nebylo to náhodou, že tam můžou investovat jenom ty, který mají nějak Revolut? Vůbec. Tam mohl kdokoliv. Má účet na Seeders. Si zaplatit něčem. Takže samozřejmě si musel projít nějakým ověřovacím kolečkem, klasický KYC, ale nebylo to vůbec spojený s Revolutem. No. Hele, a to už měli evropskou licenci, nebo jenom tu UK? Ne. To bylo pod někým jiným schovaným. Bylo ještě pod někým jiným schovaným. Pod někým jiným. A ani teď ještě nemají tu evropskou, řeší tu bankovní, tu ještě nemají. Aha, myslím, že už. A pod kým to bylo? To byl Wirecard nebo kdo to byl? Podle mě no, Wirecard jim vydával ty karty, že? Jo, tak to bylo. Já mám ještě jednu z těch původních karet, úplně jako z těch začátků. A myslím, že tam je na ní napsáno, že ji vydává Wirecard. No, ale oni pak změnili poskytovatele. Pak jedno z Mastercardu. No, začali dávat možnosti té vizi, že jo? A teď jsou zase zpátky na Mastercard. Zpátky, no, oni to mění. Protože oni pak začali dělat svoje vlastní karty. No, takže evidentně dojeli vizi jako ty, co měli. A... Jo, dávám. Oni mají ty... I ty virtuálky mají teďko Mastercardy. Už by měli mít. Jo, já jsem na to ještě nekoupil. Virtuální karta musí být jako musí mít nějakého provider? Musí. To je jasný, no. Taky už jsem se potřebuji, že jsme, že ale... To je stejně hustý, že říkáš virtuální karta, že přitom stejně je to úplně stejně virtuální jako ta plastická. Přesná, že? Akorát ty plastický máš něco v ruce, no. To je jinak je to úplně to samý. No nic, hele, my se známe vlastně tak jako internetově. Vám, vy jste se znali ještě předtím ze školy? My jsme ale stejná kohorta, my známe jako takhle známe. Kohorta. To tak jako prostě stačí. Přes seznam kohorta. Našli jsme se na DCZ. Tinder je špatně nastavený. Ondra se mi líbil, tak jsem to tam bouknul, že jo. Dostal swipe, hele, a nepřišla zpráva. Ne, my jsme znali jako takový ty podobný lidi a... A já nevím, pak ses nějak přidal do Winners Clubu, mám pocit do té naší skupiny a pak jsme řekli, to už je jako ridiculous, když se máme znát a... To začalo prostě jednoduše, protože já jsem vlastně, jak říkal Tomáš, my jsme ze stejné kohorty, takže jsme měli asi jako fakt desítky společných známých, jak ze školy, tak asi i mimo, jsme fakt poznali, že známe i stejní lidi. A vlastně já jsem na roce 2015, je to 15, odjel studovat do Holandska mastera. Shodoukonnosti na stejné univerzitě, na který byl Tomáš na Erasmu půl roku předem. Jo, takhle, vy jste tam minuli. My jsme se tam minuli. Aha, my jste se tam viděli právě. A já jsem ho nějak kdysi
začal sledovat právě díky... Protože mám dobrý fotky. Přesně tak, jo, přesně tak. Tak, protože označoval follow for follow a... Takovala záchodě Czech girl, veď. Tak jsem ho nějak začal sledovat, protože zrovna v té době byl na té univerzitě. Takže samozřejmě pak to nějak zůstalo. A já jsem tam začal studovat a vlastně první půl rok byl extrémně náročný, že jsem neměl na nic čas a pak jsem se jako drtil 14 hodin denně a nestíhal jsem nic. Kdy jsem byl rok? Rok, no. To je roční studium. Jasně. A vlastně po tom půl roce nebo po nějakých 7 měsících už to bylo trošku volnější, takže jsem si řekl, hele, tak nějaký čas mám, tak si zkusím najít něco, čím bych si mohl přivydělat. A dalo se tam vůbec jako přivydělávat na Erasmu? Protože zrovna třeba, když jsi na VŠE, tak tam jako, když nemáš jako side job nebo full time job, tak jsi prostě zakreténa, protože prostě to je jako, říkají tomu jako nejtěžší gimpl v Praze, ale jako, jaký si to uděláš, tak si to uděláš. Ale jako podle mě na ČRUT všichni měli taky jako pomalu nějaký job. Jo. Jasně. Většinou v těch stavebních firmách nějaký prostě junior tam něco dělali, ale nějaký rozpočty, jako vidle tabulky Excelový, ale... K tomu gimplu, jak jsi říkal, tak já jsem se vlastně na tu univerzitu dostal tak, že já jsem dělal bakaláře na ČZU, na zemědělce, jako trapná škola, že jo, všichni to víme. Nebudu si to dělat integrace, ale jaký bylo kydání, no jak to A to tě nevzali na vaše nejdřív, nebo jak to bylo? Ale já jsem se na to nějak jako vyprd. Jo. Takový to po maturitní oslavy a tak to se nějak udělá, no se to nějak neudělalo. No. Jo, jsme jít na ČVUT, tam se to udělalo samo. Tam vzali všechny, no. Ukáže, jaký skoro všechny vyházeli po prvním roce, víc. No, takže vlastně to bylo tak, že se jako vracím, ale abych to jako uvedl. No ne, tak jako spěcháme, ale víš co. Máme tady 4,5 hodiny, jo. Takže vlastně jsem nastoupil na zemědělku, na nějakou jako ekonomický obor. Po roce, kdy se vlastně ten první rok tam byl, teď už není, ale dřív tam byl koncipovaný tak, že opravdu se první rok bere ty zemědělské předměty, no, trošku ekonomicky pojatý, ale opravdu jako, že si poznával... Co jsi tam učil konkrétně? No, že vzpomeneš. Ještě, kolik se nám mají dávat králíkům? Jako, krávu víceméně děláš úplně do detailu, jako svaly, kusy a tohle. Teda fakt hodně ekonomický. Ano, velmi ekonomický. A evidentně asi tak, jak to můžeš rozprodat. A nebo jste poznávali ještě jako nějaký plevely, no. Takže... Ty jsi měl poznávačku z plevelu? Bohužel, no. Tak to je skvělý, ty vole. A takže vlastně... Já jsem měl ekonomiku ve ČVUT a my jsme brali, že jo, prostě geologie a já nevím, takovýhle věci, že jo. Tak to dává smysl, ne, z té webky. No, jako barák umím postavit, že jo. Ale spíš jsme se pak jako učili, jak to spočítat a jak aby tě nevojebali subdodavatelé a takovýhle věci, že jo. Takže vlastně po tomhletom prvním roce jsem si řekl, že to jako nevydržím. Dal jsem si rok pauzu a udělal jsem do Austrálie. Tak já, no vidíš, vlastně jsi byl Sydney, víš? Byl jsem Sydney, no. Sydney, rok. A jaký to bylo? My jsme tady totiž včera, já jsem nechtěl říct včera, no, ale... To už je ale prostě jsme tady měli jako nedávno Ondru Váku a ten taky vyprávěl o tom, jak čistil Heist Deacon v Austrálii, že jo, v Perthu. No, jasně. Takže jestli máš nějakou podobnou zkušenost se záchodem. Ale já jsem naštěstí nečistil Heist Deacon, já jsem k tomu teda přišel jako slepý houslim, ale jsou vtipný začátky, protože já jsem měl s kamarádem ze střední školy. A my jsme vlastně klasicky, jako jenom, jako, já tomu říkám klasicky, ale to tam nebyla, kdo nezná. Funguje to tak, že si zařídíš školu dopředu, přijedeš tam a máš tím tomu třeba 2 týdny sehnat si byt. Na jazykovce si bylo, klasicky. Byt a práci a řešíš to. Jenže tak jako jak jsme tam přijeli, bydeli jsme v nějakém hostelu s Číňanama, Indama a tyhle věci, že jo. Šetřili jsme, že jsme prostě měli jedno grilovaný kuře na den, aby jsme neutráceli. No a pak jsem nastoupil do školy a shodou okolností tam byla nějaká francouzka a ta říká, no já mám tady práci a oni hledají lidi, tak pojď ke mně, číšník. Říkám, ale jo, že jsem číšníka nedělal, to bude tak těžký, jo. No a shodou okolností mě tam vzali a vydržel jsem tam fakt jako celý rok. Bylo to přímo v centru v Sydney, v Darling Harbour. Musím říct, jako vynikající. Že a jak se jmenoval ta restaurace, můžeme se jmenovat? C, tvrdý I, R, E, no. A pokud tam někde budete, tak fakt doporučuju, kdo mají vynikající seafood. Máme říct, že nás doporučil Ondra Palička, nebo radši ne? To už... Paldegram. Paldegram. Sydney, je tam Sydney, kámo. Sorry, the cloud base internet security. Hoď tam mapu, já mi zajímal, jestli tam nebyl nám. Sydney, přesně tak, to je ono. Hele, happy hour.
No to se, no. Jo, tady, no, ale jenom 3,2 jako na Google. Ale Google je vždycky skinned trošku. Pojď tam mapu. Pojď tam mapu, kámo. OK, mapa. Takže kdybyste se... Kdybyste byli na hru v Sydney, tak Paldegram doporučuje. Doporučuju a mají výborný seafood platter. Ale je to super místo tady. Je to vynikající místo. Když se odzumuješ kousek. Je to fakt jako přímo v centru. Takže ještě jako doporučuju. A kde je ten most do Sydney Opera, já jsem tam byl? Tamhle. Ale tamhle Sydney Harbour Bridge. Wow, ukazujeme. Je kousek Chinatown, ne? Jak jsi byl? No jasně, no. Kousek Chinatown. Kousek. OK. Takže tam byly i osilostru, ohňostroj a viděl jsi na ten most a fakt to bylo jako dobrý, no. Ukážeme divákům teda fotky nějaký, už to tady řekla. Jo, posluchačům to ukážeme. Jak to popíšu, pixel za pixel. Jo, a tam jsi byl teda rok. No, takže jsem byl vlastně rok, pak jsem tam chvilku cestoval, pak jsem se vrátil, protože můj, jako, na rozdíl od jiných Čechů, kteří tam jako jedou, což jsem teda poznal hodně, že oni jako nestudovali výšku, protože chtěli tam zůstat a žít a opravdu spousta lidí tam žije doteď. Teď třeba můj kamarád, který jsem tam byl, tak měsíc zpátky získal australské občanství. Fakt. To je zase nějaká prdel. Jak dlouho musí být v Austrálii, aby se dostal australské občanství? Ale přímo hodně dlouho. Musíš tam být druhá věc, že musíš jim přinášet nějaký užitek, protože samozřejmě tam chce jít jako úplně každý, protože to je země zaslíbená. Takže tam chce být úplně každý. A je to opravdu těžký, takže tam dost často berou třeba podnikatele, kteří... Jo, ty si to zaplatí, že? A ty si to zaplatí, anebo lákají lidi, kteří třeba dělají jako ty řemeslné práce. Zdravotní sestry a takovýhle. Jo, normálně jako nějaký plumber a podobné věci, tak těch je tam nedostatek, protože samozřejmě všichni Australani jsou takový kravaťáci klasický. Tak to. Ano. Já myslím, že jenom jezdím na surfu, ale to dělá loky. To dělá jen po práci. My jsme si tady toho minulost jako dělali srandu, jako že to má důvod, proč tam ty vězni všechny jako odvezli na ten ostrov. Ale tak asi, jak to popisuješ, tak jako všichni tam chtějí asi žít. Takže chceš říct jako druhá Francie, jo? Tyjo, do Francie nejezděte, to mají tam hrusný víno. Ale dobrý síry. Tak to jde. Dobrý síry, hrusný víno. No, takže vlastně tam jsem byl rok, pak jsem se vrátil, nějak jsem dokrouhal ty dva roky na zemědělce. A řekl jsem si, že jako asi bych měl trošku jít na vyšší level. A šel jsem na VŠE. A musím říct, já jako nerad kritizuju. Bylo to vše, ano, přesně tak. Nerad kritizuju český školství, ale bohužel jsem jeho velkým odpůrcem. Takže po roce jsem zjistil, že náročnost je úplně stejná jak na zemědělce. Naprosto stejná, jenom tam musím chodit častěji a dělat víc práce v průběhu semestru. Jinak naprosto stejná náročnost. Takže jsem si řekl, že se hecnu a že půjdu někam do zahraničí. Jo. K tomu se vracím zpátky do Holandska, do Rotterdamu. Vygooglujeme mi tam Rotterdam, takže mám takový srdíčko. Erasmus University Rotterdam. Ty jsi byl na Erasmus? Já jsem byl na Erasmus. Aha. Ty jsi byl na RSM. Já jsem byl na RSM, na tý lepší, že jo? Jo, ale logicky. Takže obrázky, jo, panové. Můžeme. Já jsem nikdy nebyl, ty. To je nádherný město. Já furt tam prší, jo. Furt tam prší. Na fouká víc. Takže já jsem bydlel od školy zhruba buď 30 nebo 45 minut, záleželo na tom, jak foukalo. Protože jedeš na kole, že jo, pak ti šlohnou kolo, takže jezdíš tramvají. To je ono, takže cestou tam jedeš 30 minut, cestou zpátky 45. ale je to krásné město, je to moderní, já nevím, kolik tam je obyvatel, ale jako relativně málo. A mají tam nejznámější ten most, co tam vidíte, a ten ty tři skyscrapery. No. Takže vlastně, abych se vrátil k tomu, tak... Jo, když se tam všude tráva, ale všude tráva. A to všude v celém Holandsku. Jak v Reykjaviku, ty jo. Tam to sice mají, no ty jo, tam to mají nelegálně jak blázen na stadě, no. Tak je, v Čechách, ne? Ne, Island dokonce mám pocit, že tam pěstuje per capita nejvíc lidí produkuje trávu. Ty jo, počkej, tak to se vygooglujme, to se vygooglujme. Něco takového to bylo, ne? Iceland, cannabis, production. Nebudeme šířit totiž fake news v tomhle podcastu. Aha, no, přesně. Důležitý, statistiky jsou důležitý. Cannabis a day production, nebo se chtěl?
Já kdykoliv jsem jel do školy, tak jsem tam bylo několik coffee shopů po cestě. A člověk tam ani jako fakt vlastně nemusel to koupat, protože stačilo projet po té ulici a mě to tak krásně jako natáhnu do sebe. A pak ty hodiny ubíhaly docela rychle. No. Máme tady jenom fotky, jo. Protože tam nepíšou nic o tom, jestli... tak zkus napsat statistik. Možná nejsou veřejné statistiky, ne? Ale oni to až sem, hele. To bude něčím jiným možná. Nebudeme do toho zabrušovat, tak do toho nemusíme vybrušovat složitě. Přesně. Ale tak víme jedno. Že na Islandu dobře pěstujou trávu. Tak, jo. Tak. Nepíšu to na internetu, protože je to v tabu. Ale víme, že mají tam trávu. Ale nevíme to z vlastní zkušenosti. Jako když po ulici a oni to tam úplně stejně jak někdo v Holandsku. To je stejně. Ale Island je třeba zajímavý tím, že tam, ne, možná, že to mají historicky, protože tam ještě asi do roku 90 něco neměli ani pivo. Tam měli nelegální alkohol. Strašně dlouho. Až do roku, já nevím, skoro prostě, já nevím, 80. Fakt, roky nebo 90. roky. Hele, mají tam den na cukr nebo na tuky nebo něco takového? Já to nevím, myslím protože si, že ne. Myslím, že v Holandsku to mají, ne? Tam mají, cukr, mám pocit, tam mají zdaněný cukr, tam když si chceš koupit Coca-Colu, tak to je jako docela drý, že to nevíde ani jako voda už. V Čechách to vyjde skoro podobně, že jo? To je pravda, no. Ale tam to bylo, nevím, tam to bylo hrozný. Taky nevím. Kola byla drahá, takže asi. Já jsem si nekupoval ani tam, ty. Já mám pocit, že v Holandsku mají, no. A v Anglii ne, mají si A v Anglii mají něco takové, mám pocit. Myslím si, že jedno. No takže ty jsi byl na Erasmus University, a co jsi tam studoval? Studoval jsem tam Economics of Management and Organizations. Co jsi dělal diplomku? Překladu, já jsem třeba dělal diplomku, v té době mě to zajímalo, zajímá mě to ještě teď. Moje diplomka byla generační rozdíly ve spokojenosti v práci. Mm-hmm. Takže jsem analyzoval jednotlivé generace a jaký atributy práce jsou pro ně důležitý, jak jsou spokojení v práci. A jak úplně zaměstnal, teda co se mám soustředit. A teda ještě sorry, že přerušuju a se musím jako pochválit. Vyšel od té diplomce vyšel článek v holandských novinách. A na co jsi teda přišel? No přišel jsem, že generace Y, což jako je ročník, dejme tomu nějakých 90+. Jo, tady je dobrý kolegova, já no. Tomáš. A já. Jo, taky, přesně. Takže to mají na párku a mě zajímá zase tak moc prachy, jako spíš volnost a nějaká jako náplň pracovní. Yes. To naopak. Ale i věrnost těch tomu zaměstnanců je úplně někde jiná, než třeba měli lidi kolem narození, dejme tomu 60. let. Mm. Jakože je nižší. Nižší, mnohem nižší. Mm-hmm. Protože dřív bylo prostě naprosto zřejmě obecný, že lidi nastoupili k tomu zaměstnanci, byli tam 40 let, 50 let, pak vystoupili. Vlastně, celý život páráš a pak. Jseš v jedný firmě. Ale lojalita byla úplně jiná. Jasně. Takže... To je dobré, no, tak jako dává smysl. Mm. A nemůže to být třeba jenom tím, že nemáme jako ještě o tom data? Si vím, že generace Y nastoupila do práce třeba sotva před 10 rokama a zbýváš jako... Jakoby... Ale můj vzorek byl, jako ze všech generací jsem měl třeba jako, myslím, že dohromady ten vzorek na nějaký přes 10 000 lidí. Jo, tak jo. Takže samozřejmě... Tak. Jako žádný vzorek není dobrý vzorek, jak si říká, ale... A počkej, to znamená, že když máš vzorek, tak to nebyla taková povídací diplomová práce. Nebyla. Opravdu tam byly statistické metody, co jsem naučil. Což mě třeba by na VŠE nenaučili. Tak jako tam máš statistiku, no, ale to je jako... Takže VŠE máte co se učit teda. Přesně tak. Ale ty jsi tam byl rok teda a ty jsi to měl na trimestry, nebo jak to je? To je. Hele, přesně tak, no. Tam je to jako... Rozdíl na trimestry, vždycky jako 8 týdnů, 7 týdnů se šrotíš 8 týdnů zkouškové. Jasně. Takže je to velice intenzivní. Tak ty Austrálie, ty business school, to bylo stejně. A jako velice těžký, třeba tam, když člověk nedá zkoušku, tak ji musí dělat až v červenci. Jo. Pak je problém, když to se ti nějak, ale mám pocit, tak... Mně se to stalo, dokonce první ten trimestr jsem nedal 2 zkoušky. Mm-hmm. Takže jsem z toho byl trošku jako špatnej. Abych to takhle nazval. Říkal jsem si přesně, že to jako mám na to, nemám na to, tyjo. A fakt, že ten přístup je úplně jiný, jo. Na rozdíl těch českých škol, kde se, hele, tak tady máte 60 stránek, to se naučte, odříkejte mi to nějak dobrý. Tak tam je to tak, že tam máš koncept, ekonomický koncept, který musíš aplikovat na jednotlivý situace.
Takže on ti prostě pak zadá nějakou situaci, řekne, hej, dobrý, tak co je za koncept, jak to funguje, popiš mi, co s tím, je případně vyřešit, takhle to. Což je prostě pro člověka, který se s tím v životě nesetkal, velice těžký. A i ten mozek je velice těžký na to naučit, opravdu se to nebifluju, ale musím o tom přemýšlet. Takže... Ale jako to je právě ten koncept, co jsme to tady posledně bavili, že prostě oni to berou jinak, oni ti neřeknou naučit tadyhle ty skripta na vzpomnění a pak na to tady přepapouškuješ, protože to jako teoreticky umí udělat každý, že jo? Přesně tak. Ale oni ti ještě hodí jako relativně pod stres, ale když jsem dělal zkoušku tam na jednom startupovém předmětu, tak jsme právě těch 7 týdnů se nalejbali jako to, co jak máš pochopit prostě koncept, jak máš jako založit startup tak, jako aby si měl, nevím, za 3 roky valuaci třeba 3 miliardy dolarů. Tak jako to mi řekni, jaký je ten návod. Já jsem z toho předmětu měl trojku, takže... ale ta zkouška pak vypadala tak, že máš 3hodinovou zkoušku, máš prostě jednu lavici, takže nemůžeš prostě opisovat, což je jako fajn, že jako se vypotí sám. Ale dostal jsem case study, která měla 60 stránek a která se netýkala startupu, ale týkala se YouTube. Takže já jsem analyzoval jako na tom startupovém předmětu prostě YouTube a nemáš prostě čas přečíst 60 stránek, takže jenom jako jsi ve stresu. Takže fuck you, Bono. Takže fuck you, Bono, ve svým podstatě čteš jako, jenom jako skimuješ ten text a pak odpovídáš na ty otázky a každá ta odpověď, máš třeba, měl jsem 4 otázky a každá ta odpověď měla třeba stránku a půl. Takže jako strašný. A pak na konci ti dají jako, že máš 7,5 nebo něco takového. Dostal jsi úplně těsně trojku prostě a úplně jsi spokojený, ty vedl sám se sebou. Že jsi jako znásilnil ten mozek. Ono to je jako velmi těžké hodnotit tyhle ty psané odpovědi. No, že tam není jedna správná odpověď a jak popisuješ ten koncept, tak jsem řekl, že to vidí jako jinak. Ale mě potom, já jsem si právě snažil v tom hodnocení najít nějakou metodu v té Austrálii. Protože mě právě jsem si říkal, že to hodnotí prostě si jako volízne prst a prostě si vybere. Ale pak mi přišlo, že jako líp hodnotili, čím víc referencí tam bylo. A tak pak mě to někdo z těch profesorů tam vysvětloval, že jako v tom daném předmětě, máka psychologie nebo něco zrovna, tak mám pocit, že hodnotil, že když jsi měl prostě argument, který jsi chtěl, tak si musel podložit nějakou studii, která ten argument si musel podložit jednu stranu nějakou studii, druhou stranu nějakou studii a pak mít třeba, já nevím, třetí studii, který si řekl, tak tohle to rozsekne, takže se přikláním k tomuhle názoru na tom. A potom, čím víc si dal na ten jeden argument těch studií, čím víc si z toho jakoby načet a udělal si na to lepší názor, tak tím přesnější byl to tvoje rozhodnutí a tím pádem si měl jako lepší grade na konci. Jo. Takže některý lidi měli prostě na jeden argument v té práci a třeba 5-6 studií a to už bylo jako, tam nikdo neměl jako 100%, že to je nesmysl. Na těch školách tam nikdo neměl ani 90% podle mě. Já myslím, že nejlepší měl tak 85%, že tak bylo. Většina měla těch 50-60, si už myslím prochází, že nebo jak to je. Takže já nevím. To mají různě. No, mají to různě. Já jsem měl třeba jako nejlepší snad 70, jo. 75 už bylo jako úplně extrém. Jo, ale to jsem měl fakt jako, že jsem na té práci strávil jako hrozně dlouho. Ale jako co je na tom jako dobrý, nebo proč to říkám, že to není biflování, že ty si vezmeš tam v tom case study, máš prostě napsaný, máš tady nějakou firmu, má takovýhle potíže a vyřeš ten problém v té firmě z hlediska třeba jen komunikace. Pak si najdeš prostě skripta, tam si najdeš komunikace, tam si přečteš tu teorii k tomu, co tam píšou, tam zatím mají schovaných, já nevím, třeba 100 studií nebo 100 nějakých prostě knížek z odborné literatury a tak dále. A ty si jakoby něco ti tam řeknou jako teorii a pak ti dají přístup do té databáze těch akademických článků, kde si prostě musíš googlit a ve finále ta práce je nejvíc o tom, jak umíš dobře googlit klíčové slova těch akademických prací, jo. A taková je práce konzultantská. To je pravda, no. Ale jako mi právě přijde, že tohle se tě připraví na to, co potom, pokud v tom oboru chceš něco dělat, nebo jako v podstatě na cokoliv, jo. Protože tím jako je ta analogie nebo metafora a spíš je to, že jakýkoliv problém ti přijde třeba v biznisu nebo prostě v čemkoliv, tak si najdeš ten problém nebo nějaký podobný problém, jak to někdo už řešil, najdeš si k tomu prostě nějakou hypotézu, najdeš si k té hypotéze nebo k tomu argumentu si najdeš několik studií, které už někdo řešil za tebe a prostě
uděláš ten argument a řekneš, tohle z toho mi přijde jako nejlepší řešení. Mm. Ale to jako by, tak by to mělo být, že přijde k problému a work the problem, jo. A ne, že tady se prostě nabifleš něco na spaměť a pak někdo zmíní jednu proměnou a nedokoukáš. A za 30 minut po zkoušce si nepamatuješ ani písmeno. Ani si to nechceš pamatovat, ani si to nechceš. To jediný cíl je si to nabiflovat, tam přesně. Je to odříkat a dobrý. Teoreticky tak jsme měli právě státnice s ekonomy. Já si myslím, že v Čechách, my jsme se to pak ještě googlovali s kamarádem, jsme snad jediná země jako na světě, kde se dělá ještě státnice s ekonomie, státní zkouška. Hmm. Že prostě ty někde jako všichni ví, že ty koncepty jsou prostě zastaralý, že to nemá smysl tak jako se to biflovat, že je dobrý vědět, jako co je nabídka poptávka, jak to zrovna funguje. A že kreslit jako ty čáry je prostě nesmyslný, protože v reálném životě prostě vypadají úplně jinak, že jo. Ty vole, takový ty grafy, jak tam byly vždycky, ty ta poptávka, tyhle ty. Ale ceteris paribus, ten je umí. Jo, ceteris paribus, ty vole. No ale tak jako víš co, do dneška se to učí, jo, to je jako na tom to tragický, ty jo. Mě z té zkoušky vyrazené na poprvé, pak jsem šel na podruhý, ty jo, dostal jsem tu nejlehčí otázku, co tam šlo, dostal jsem nyní trojku, ty jo. Ne, ale říkám, jsou předměty, nejsem to tady, ne, jsou předměty, kde prostě nějaká teorie je samozřejmě nutná, že jo, prostě jako jsou, bez toho to nedáš, prostě, když chceš počítat statiku baráku, tak musíš přesně vědět, jak to počítáš, jo, nebo když chceš počítat, já nevím, nějakou statistiku nebo něco, tak prostě musíš vědět, jak to počítá. Ale u té ekonomie nebo ekonomiky prostě tam je vždycky, to je hrozně specifický, že jo? Jako máš tam nějakou teorii, můžeš si udělat názor přes, jakoby na nějakou situaci přes tu teorii nebo přes ty argumenty v těch vědeckých studiích, ale jako stejně, nevím, jako není to něco, co by se dalo nabiflovat, že jo? Protože potom přijde stejně nějaká situace a ty si z toho, co jsi nabifloval, nebudeš nic pamatovat, takže stejně budeš muset udělat to, že půjdeš do té nějaké literatury nebo si přečteš o nějakých firmách, třeba, které už ten problém řešili. Přesně. Nebo v nějakých státech klidně, to nemusí být jenom ekonomika, to může být nějaké ekonomické problémy, ekonomie jako makroekonomie. A nějaký stát to třeba už řešil před, já nevím, rokem, dvěma, deseti. A ta práce, kterou vlastně tě učí ty školy třeba v zahraničích, tak je lepší v tom, že prostě oni tě naučí ten postup, jak to řešit ten problém. A ne naučí tě biflovat si nějaký nesmysl, který stejně si máš pamatovat. Tak ono, jakoby ta ekonomie je furt jenom, nebo to, co se učíš v ekonomii, tak jsou vlastně v podstatě modely zastaralý a svět prostě nefunguje v modelech. Ale já si myslím, že tam je hlavně problém to, že jako opravdu ty modely, které se učí člověk už na střední nebo na vysoké škole, tak jsou naprosto nereálně nepoužitelný. Tam je takových podmínek, že ani nemůžeš aplikovat v normální době. Opravdu, pokud chceš mít modely nebo naučit se modely, které potřebuješ aplikovat v svém běžném životě, tak to je prostě na PhD a víc. Jo, protože tady to opravdu je strašně složitý. Takže já si myslím, že je opravdu dobrý vidět ten koncept, vidět ty základy, ale souhlasím, že by se pak přesně měl spíš učit, jako jak to používat. Jak si pracovat s těma věcma, jak pracovat se statistikou, jak pracovat s informacemi. A všechno tohle by mělo vést toho člověka, že po získání titulu by měl umět prostě kriticky přemýšlet o nějaký problém a vyřešit ho. A ne, že, že najednou ti tady vypadne prostě x desítek, stovek lidí z vysokých škol a vlastně jediné, co by uměli, je se nabiflovat a nebo jako popisat někde úkolo. To je ono. To je pravda, no. Mně se docela líbí, jak se tím Ludvík teďka zabývá tím kritickým myšlením. Má docela hezký přednášky o tom. A myslím, že budou dělat nějak teďka v příštích měsících, nějaký kurz o kritickém myšlení, který bude online, měl by snad zdarma dokonce. Já to je přesně jako jak to říkáš, že ta doba jde dopředu, technologie jde dopředu rychlejší, než společnost vůbec si dokáže všímat. A to, co fungovalo prostě posledních 100 let, tak jako v nějakým jako obecným měřítku asi bude fungovat dál, na tom se nic moc zatím nemění, ale ty lidi nemůžou očekávat, že když se něco teďko nabiflujou, tak ta samá věc prostě bude fungovat za 10 let, tam nebude fungovat ani za 3 roky, že jo? Jako to je úplně zbytečný se to učit. To je to samý, jako na jednu stranu je to zbytečný, na druhou stranu si vezmu třeba právníky, když mám příklad. Protože právníci by měli dělat jakoby zkoušky z toho aktuálního práva. Jo. To, že uprostřed zkouškovýho se ten zákon změní, jo, a tak jako se už učí prostě něco, co je zastaralý, tak to je jakoby druhá věc. Jo. Ale
Ale my měli by asi vědět, jaký je ten aktuální zákon, ale neřekl bych, že je potřeba znát ho třeba tak do detailu. Podle mě je důležitější, kdyby je učili, že dostanou nějaký case nebo nějaký, prostě nějakou situaci a řeknou jim, tak teď mi to vyřešte, že jo? Teď mi najděte, jaký zákony se na to aplikují, jaký prostě, co byste použili, jestli tam není něco a schovají tam prostě nějaký háček, prostě, který málo kdo objeví, že jo? Nebo něco takového. A to vždycky říkal náš táta, já jsem to, a úplně jsem tomu nerozuměl, protože z příkladu jediný jsem měl z toho pocit, že práva se jako bifluješ ve finále, ale táta jednou prohlásil, jako, že práva musíš pochopit. A že pak teprve jako se to pro tebe stane jako relativně jako snadný a že jako, když se změní zákon, tak se nezmění natolik, aby se jako nebyl schopný se hned adaptovat do toho. No proto říkám, že ty jakoby v té obecné rovině podle mě třeba se to nemění tolik. Jako v obecné rovině platí spousta věcí, které prostě platily ve starém Římě, jakoby. Hmm. Ale není to, ale jakoby dneska je to doba úplně někde jinde, že? A navíc ty zákony jdou vždycky pozadu za, nevím, nějakým rozvojem technologie a společnosti, že? Oslý můstek pak uděláme k loterijnímu zákonu. Jo, to jsem rozuměl. Já jako nejsem právník, jo, tak jako dávalo by mi to smysl, kdyby lidi se učili spíš jako přemýšlet, hledat relevantní informace, a používat prostě mozek a selský rozum a logiku k tomu, aby si vyhodnotili jakoukoliv situaci, která jim prostě v životě přijde do cesty. Což by bylo hrozně dobrý, kdyby se to dělalo u lékařů především. Ne, ale Ivanka, ten taky dobrý sabiček, no. Hele, ale jako prostě, jako všeobecně, že to je, jako to je jako kdyby jsme, jako víš co, když si dneska vzpomeneš, jak se někdy na výšce prostě za komoušu učili nějaký ty ideologické věci a takový prostě ty nesmyslné předměty, jako nějaký marxismus a takovýhle, tak dneska se tomu směje, že jo, ale tenkrát to brali, jak je to nejdůležitější a bychlovali se nějaký hovna prostě na spamě, že jo. A dneska jde to úplně k ničemu, že jo. A to je úplně zbytečný. Lepší je prostě naučit se přemýšlet a používat informace a hledat si dobře informace a spojovat si a analyzovat. A ta je otázka, jako se by se to mělo učit až na vysoký. Já si myslím, že skoro by se s tím mohlo začít jako na střední. Já jsem byl ze střední a ve finále jsem, já nevím, byl jsem rád, že jsem se naučil matiku a to jsem se nenaučil jako na té střední, jsem se musel učit sám. A byl jsem rád, že jsem pochopil a že jsem se naučil anglicky, nebo aspoň jako nějak, jako jsem se to jako, oproti tomu, když jsem tam nastoupil a když jsem vystoupil, tak jsem měl líp jako anglicky, no. Jo, měl jsi one, two, three. Já jsem one, two, three a občas mi vypadlo, jak se řekla, nula, no. Very good. Yeah. Very well. Ne, počkej, jak to bylo, pusme si, did it go as you planned? Jo, jak se jmenoval tyhle, Skusitution. Skusitution. Ten byl výborný. Řezáč. Ne, to bylo té Social Baker. Zkusitution, ale. Řezápis Social Baker. Já myslím, že to tam vyjde. Skusitution. Jo, už tam bylo. Už to tam bylo. Zkusit. Jo, už to tam máš. To je výborný, jo. Ne, tak tohle je průměrný student, já nevím, němčiny a angličtiny na střední, co si budeme povídat. To je vždycky, když nám píšu na Mirsk, nebo jakože můžeš to... A pochopím to, když neumím anglicky. Tyve, jako, když se žiješ, tyve, v 21. století, tak se kurva naučí anglicky. No ne, kurva, žiješ v tom, že když si stáneš Google Chrome, tak on to za tebe přeloží. Tak je pravda. Jako... A pak jim píšeš na chatu a oni neví, co jim vykáš, veď? Tak jo, tam stavit go vesí planet, ty vero. Máme na tady Stanislava, že řezá. Jo, tam ten je výborný. To jsem toho neviděl, ty. Good race today, very good weather. I kein problem, my ski is good prepared. Ale jak to má naučený, koukej. I'm happy today. Good form, good craft, auf finish. mein ski is good. Mountains is very good, very big wind. Mein tactic, substitution. Keine Chance, bessere Gruppe, bessere und 5 Athlet und finish 1 Kilometer.
my planet. Did it go as your planet? Planet. Merkur, Venus. Když jsem vás to ještě neviděl, tak už vidím, že to má 1,7 milionů starů, když to už viděl. Takže to, kdo má internet, tak už to viděl. Klasika i double bowling, i good technique, plus of classic. To je borec, ne? Tak kdybyste chtěli vidět Stanislava Řezáče, tak napište zkusit šušen. Sadil bys si na ní, že jako nějakou olympiádu angličtiny možná, jo. To asi jo, jo. Ale podobně to měl ten hokejista, co se přišel nedávno do NHL. Dal si 3 góly za zápas. Jo, Hertl. A on pak po zápase se jako vyvolili, protože byl hvězda zápasu. A já nevím, kolik má třeba 18, 19. No, ty bylo nějaký 20. Ten byl 20 možná. A ten kluk prostě neměl slovo anglicky. A teď jako najednou tam a jako před sebou celý to stadium, že jo, to je plný těch lidí a najednou má jako po zápase ještě, jako když jsi jako relativně unavený a utahaný a nejseš vydechaný, tak máš jako ze sebe dostat nějakou větu, tyjo. A asi už nebyl, a zase už nebyl nervózní určitě v tu chvíli, že jo. Chtěj koukat celý stadion, celý den, celý den, nebo dvě hodiny do pak dolů. Určitě byl v pohodě, no. Ale jako je to tam, no, je to pravda. Takhle prostě většina lidí vyleze ze střední a takhle prostě je ten level, co umí, že jo. No, on nevím, jestli chodil na střední. Asi jo, ale to něco, je to jiný režim. To je prostě, to je, ale ono, že jako kdyby to jako dneska měl někdo designovat jako znova ty školy, tak třeba tuhle tu sportovní udělá tak, že prostě nebudou se učit nějak do detailu matiku, nebo asi nějaký základ by měli mít, že jo, a prostě nepůjdou do biologie, nebo možná nějaký základ. Do biologie zrovna jo, ale třeba nebudou se učit počítače, ale soustředí se na angličtinu. Přesně. Nebo na nějaký jazyk, kde mažoci se uplatní. Budou řešit sport, tak možná nějakou biologii, že jo, to se hodí a takovýhle věci k tomu, ale prostě jazyky a mají nějaký jako uplatnění potom, no, že jo. Jako když půjdou někam prostě... Jako když nejseš Jardy Agra a nepřestaneš hrát ve stovce a ve 101 umřeš, tak prostě potřebuješ pak jako ještě dožít nějak. To je přesně ono, jako na Islandu třeba prostě každý člověk uměl anglicky. Já jsem byl u prostě kolegy tam po práci doma a jeho dcera měla asi oslavu narozením, myslím, 4 let nebo něco takového. A já jsem tam přišel taky jako přeju anglicky, říkám jako happy birthday, nebo něco takového. A ona mi normálně odpovídala v angličtině, že? Čtyřletá dcera, prostě, čtyřletá holčička, že? To už umí, každý, jo. Ale to je prostě o tom, jak si to ten stát nastaví, jo? Nebo samozřejmě je to část na rodičích. Ale tak, prostě v těch severských zemích, tak tam máš normálně, že, filmy s anglickým zimní z titulky. To mají ještě v tom Holandsku, že? A v Holandsku to samý. Vlastně. Když to u nás prostě dubbinguje všechno a... Já nevím proč, tady se furt jako lpí na tom, že jsme měli toho Františka Filipovského, který překládal toho Louis de Finé, toho četníka, že jo? Duboval. Mikrofon. Jo, a ještě nemluvím ani do mikrofonu, to by mě tady jako Filipovský zjistil. A lpíme na tom, jako, že překlady jo, teda, anebo jako dubbing jo. Přijde mi to jako, já jsem se teda naučil anglicky na seriálech. Že jsem furt poslouchal seriály, který jsem znal, anebo jsem se pouštěl jako s titulkama. A ne, to byl switch jako během 3 měsíců. Najednou jsem se naučil za 3 měsíce to, co jsem se naučil za 7 let předtím. Já myslím, že třeba ty kluci, co jsou na Gimplu a paří celý Gimpl na nějaký hry, ale tak umí taky docela slušně. No, jasný, umí no. Jako settings, jo, a graphics a takovýhle slova prostě. To je pravda. Tutoriál. To já taky, já jsem jako žil na PlayStationu a PlayStation Portable a tyhle ty věci, jak jsem se taky naučil anglicky. A řeknu vám, že já nikdy nebyl třeba v Anglii, v Americe, jsem byl jenom v státech, kde tam se jako moc nemluvil anglicky, jo. A taky nějak sám jsem se to naučil. Protože to jako jde do přestanu, že? A když jsem byl v Americe, tak jsem tam přišel na střední, měl jsem úplný hovno. Druhák na střední jsem tam jel a přijel jsem tam a první měsíc na mě mluvil, já jsem vůbec nevěděl, o čem mluvit. Vůbec nic, ani slovo. Vůbec jsem nevěděl, co se to... Ale chodil jsme jako na filmy, vždycky párkrát do týdne, do kina a tak jako člověk si potom začne jako něco pochytávat a pak jsem si vzal do papírek do kapsy, nosil jsem tušku a papírek a psal jsem si vždycky, když jsem nevěděl, co mi říkají, tak jsem to napsal, nebo jsem jim řekl, ať mi to napíšou.
Pak jsem si to vyhledal, nechal jsem si to v kapse a pak už jsem jako věděl. A čiče, první měsíc jsem se vůbec nechytal, druhý měsíc už jsem začínal trošku mluvit, už jsem jako trošku víc chytal. Kolem půl roku v Americe jsem už rozuměl skoro všemu, ale neuměl jsem moc jako ještě mluvit, neměl jsem to tak dobře používat. A vlastně po cca roce už jsem uměl v podstatě stejně anglicky jako česky, no a pak jsem začal ztrácet na češtině. Jo, jsem přijel... pak člověk přeměří na češtině, to jsem z toho přesně přijel v Austrálii. No, přesně. Děpak, fakt, jo. No, vlastně. Ej, jsme dali sny, to co po roce, jo? Já si myslím, že jako po roce ne, spíš záleží, jako jak moc jsi obklopený tím svým jazykem. V jakém roce jsi byl v Austrálii? To bylo 2011. Jo. Já jsem v Americe 2004-2005. A v té době jako Skype byl, ale byl dial-up internet, no, takže prostě stejně jako jsme si moc nevolali, takže jako jsem jednou týdně napsal v češtině e-mail, že? No. A jinak jsem celou dobu v kuse měl jenom angličtinu. Brácha byl právě v Austrálii 5 let dřív jak já, takže nějakej 2-6 a úplně to samý. My jsme si zavolali jednou 14 dní na Skype a to je všechno. A on tam měl dva československý kamarády a jinak to je všechno, no. Jako samozřejmě, ono to obecně člověk jako záleží a chce, že prostě můžeš žít roky zahraničí, tam budeš obklopený tu českou grupou a českou komunitou, tak můžeš i po dvou letech prostě být úplně domaštěný. To je pravda, no. Hodně Britů takhle myslím, že tam je. A to už je jako ignoranství úplně, jako to už. No, když to naopak, jako jo, přesně, ono, člověk si pak svične a přehodí se úplně a pak si pamatuju přesně, že jsem přijel z Austrálie a chtěl jsem říct brambory a prostě naskočil mi to anglicky, jo, nevěděl jsem. Ale já to věděl jsem, ale fakt mi to trvalo říct si jo, protože já to nemám rád, protože, nebo ne, nemám rád, já třeba veškerou práci mám v angličtině, takže fakt, jako mluvím kolikrát takový to jako čenglish, což samozřejmě není dobrý, ale prostě teď v dnešní době to lidé hrozně ulehčuje práci. Prosím tě, jak se jmenuje tohle ten podcast taky, ty varo, že jo? Přesně, no, přesně. No. Ne bratři, cast, jo? Tak jo. Ještě cast, jo? Ne, ale to je prostě jako možná, že to pak zní blbě, když furt říkáš jedno slovo česky, jedno anglicky a někomu to přijde divný, ale on jako je rozdíl, když mluvíš jenom jedním jazykem a prostě celý život přemýšlíš, nebo máš sny v jednom jazyce, všechno komunikaci, všechny informace, které tebe tečou, jsou v jednom jazyce. A když máš potom dva jazyky, tak já prostě leckdy vím, jak se to řekne anglicky, a nevím, jak se to řekne česky, protože ta angličtina má prostě, česky můžeš říct běžet, utíkat, máš asi 30 000 výrazů jenom pro jedno slovo v angličtině. V angličtině prostě řekneš jenom run a nazdar. Ale v češtině má prostě také, já nevím, to je zrovna specifikum češtiny, asi ne, ale prostě, nevím, z nějakého důvodu se mi líp přemýšlí v angličtině. A možná, že to je i tou prací a tak, že jo? Podle mě tu angličtinu používáš jako, dejme tomu, víc jako pracovních věcech a víc prostě věcech, které se kolem toho motají, ať už to jsou přesně ty filmy, ať už to je práce, ať už řešíš všechno možné, ať už jdeš na dovolenou, tak hudba, tohle to je, jo, hudba, přesně. Když to běžná konverzace je pak třeba v češtině, jo, to znamená, že pak ti vyskakují spíš ty věci týmu zažitý, jo. Já když mám o práci, tak běžně tam házím anglický výrazy, protože prostě přesně jak si řekl, já je neznám česky, nebo jako znám je, ale nepoužívám je. Já teda potom s ním hrozně jak debil, jako, jo, protože já vždycky jdu a teď jako... A teď něco chci říct a ty vole, jak se to řekne česky. A já se každý den se přistihnu prostě xkrát, že řeknu ty vole, jak se to řekne česky. A teď musím přemýšlet, vzpomenout si na to, jak se to řekne česky. Je to taká kravina, jo, ale jak se ne ten, kdo umí jenom jeden jazyk, tak mu to přijde, že jsem prostě nějaký postižený. Ale říkám, jako po půl roce už rozumíš všemu, neumíš třeba tak dobře mluvit. Ale řekl bych, tak po tři čtvrtě roce jsem začal, to bylo takový poprvé, že jsem se přistihl, že přemýšlím v angličtině, jakože sám se sebou mluvíš anglicky po tři čtvrtě roce, a nevím, 7 měsíců bych řekl možná. A potom je hustý, když se probereš prostřed noci, nebo prostě ráno a uvědomíš si, že jsi celou noc snil v angličtině, jakože, že vůbec jako čeština tam jako vůbec nepřijde, takový jako zvláštní pocit, říkáš si, to je celá hustý. No ta mozek je přeprogramovat. No, přeprogramuješ mozek, Schizofrenie, pánové, úplně. Ale to je schizofrenie, to je prostě, to je na tom to vtipný, že jo, ta epigenetika, nebo to je blbost epigenetika, prostě ten mozek funguje
z 90-95% člověk funguje na podvědomí. Hmm. Máš to něco zakódovaný v mozku, že prostě sedneš do auta a řídíš auto a vůbec nevíš, že jsi do bodu A do bodu B, protože jsi celou dobu přemýšlel nad něčím jiným, že jo. Ale jakoby odjel si, nenaboural si, prostě ten mozek to už má zaprogramovaný a udělá to sám. Leonardo DiCaprio taky tvrdil jednou. Ale jenom prostě, já nevím, z 5-10% používáš ten mozek jako vědomě každý den, že jo. A to je prostě, když si uvědomíš jako prostě většinu věcí, které ve svém životě děláš, tak je obrazem toho, to, co si za posledních, já nevím, 20-30 kolik let ten mozek jako naučil nebo naprogramoval. Ale výhoda toho je, že člověk je jediný, myslím si, že je jediný zvíře na světě, který umí svým softwarem měnit hardware. Hmm. Že si vědomě, když jsi v té vědomé části, tak jsi schopný si uvědomit, že teďko přemýšlíš vědomě, a nejseš v té naprogramované části, že fakt si uvědomuješ ten přítomný okamžik a jsi schopný nějakou repeticí nebo nějakou hypnózou nebo něčím jakoby přeprogramovat toto podvědomí. Hmm. A tohle to přeprogramování někdy trvá týdny, někdy měsíce, někdy roky možná, jako záleží, co tam máš prostě naprogramovaný. Ale jde to. Jde to, no. Můžeš si udělat takový ono se říká, jako, že ten člověk je takovej, je souhrnem svých habitů, jak se řekne habit v češtině, když jsme se o tom bavili. Zvyk. Že jsi jako, člověk je ten, co... Mikrofon. Zase ten mikrofon, ale možná si to nastav trošku. Já jsem to nastavil nějak jinak. Jak jsi to přilepit ty pusa, no? A co to je? Proto tady máme ten mikrofon. Možná si to trošku přenastav tak jako já, jak jsem to dělal. Takhle? Že máš víc jako směrový k sobě, protože jak mluvíš. Ale nemám to směrový k sobě. No, máš to směrový k sobě, trošku stranovat. Ale ať je to nejde. No, to je jedno. Je to takový unplugged podcast. Unplugged podcast. Co jsem o čem se mluvil? Ne, že člověk. Člověk je prostě souhrnem svých zvyků. Ne, no. Přesně. Takže jako v tomto případě jako ten jazyk je jenom jedna z těch programů, prostě který máš v tom, na tom hard disku nahraný, že jo. Ale výhoda je, že jsi schopný to změnit, že jo. Že prostě to jako když to jako uvědomíš, já nevím, v té analogii počítačů, tak je to neuvěřitelný, že prostě máš nějaký hardware, máš nějaký software a ty jenom tím softwarem, tím, že si ten algoritmus nebo já nevím, ta inteligence nebo prostě si sám uvědomíš vědomě, že něco máš a pracuješ na tom nějakou repeticí nebo hypnózou nebo něčím, abys to změnil, tak si změníš svůj hardware. Ty neuronové cesty se tím mozku prostě upraví, přepíšou se. Když chceš, tak si dáš nějaký houbičky, mikrodávky, LSD nebo něco, jako zrychlíš ten proces. Ale jako nutný to není, prostě ty jsi schopný svým softwarem změnit, přeprogramovat jakoby fyzicky svůj hardware, změnit svý tělo. Že? To je příklad placebo, že jo? Myslím, že placebo je, že v každý vědecký studii, která se dělá, tak musí být placebo control, že jo? To znamená, že musí do toho započítat to, že lidi, kterým dáš nějaký prášek a řekneš jim tohle vám pomůže, tak jim to pomůže už jenom z toho důvodu, že si myslí, že věří tomu, že 100% věří tomu, co jsi jim řekl, že jim to pomůže a pomůže jim to. A rozvágete z toho půl na půl, ne? No jasně, oni jedním prostě půlce dáš. Půlce z té skupiny dáš prostě sugar pill, jak se řekne česky, cukrovou pilulku, prášek s cukrou, prostě tady nemá žádnou účinnou látku a druhý půlce dáš prostě nějakou látku, kterou zkoumáš. No a vtipný je, že třeba prostě nějaký antidepresiva a takovýhle věci, tak mají jako efektivitu třeba kolem 3%, nebo jsou efektivní třeba u 3% z těch zkoumaných lidí, když pro placebo prostě u třeba 20%, 25%, že? Takže leckdy to placebo má větší efekt než ten lék, a proto drtivá většina těch léků, který takhle zkoumají, nějaký ty FDA nebo prostě ty státní ústavy a tak, tak neprojde tímhletím testem, protože to placebo, to, že ty lidi věří tomu, že jim to pomůže, je silnější, efektivnější, než ten like jako takový. To se hrozně vždycky líbí, když se pak, a to vzniká až v poslední době, takový ty memes, že chci po vás, abyste jako začali jíst organické jídlo a začali cvičit a přijďte třeba za 3 měsíce a pak se pobavíme o tom, jak vám je, že? A tak to je přesně ono, protože důvod, proč fungují léky z nějaký pilulky nebo něco, je ten, že ty buňky v těle na to mají receptory. Což znamená, když na to mají receptory, že to tělo už si tu samou chemikálii umí vyrobit samo. Tvoje, když se chceš vyléčit z něčeho, z čehokoliv, tak tvůj úkol je přeprogramovat si nebo změnit si tu chemii v těle, nebo prostě něco v tom těle si změnit, tak aby se ti ta látka, kterou potřebuješ, začala produkovat. Často to je prostě
Někdy už je pozdě. No tak jasně. Někdy už je na to pozdě. Asi, možná, nevím. Nevím, jestli se to jako někomu podařilo, ale jako vylečit se z rakoviny slinivky. No jasně, tomu se říká spontaneous remission. Jo. Že lidi mají normálně spontánní... Neměla to ta Polrejchová? To nevím, to bych řekl, že ne, tam myslím, že byla nějakým chemou. Ale jsou prostě lidi, a to taky mají v těch studiích, že nevím, jestli na to dělali nějak, a určitě dělali nějaký studie, ale prostě je to normálně vědecky známý fakt, že prostě lidi mají spontánní remisi těch tý rakoviny, že prostě ne ze dne na den, ale prostě během klidně pár dní jsou schopní to kompletně se toho zbavit. Že to tělo to prostě zlikviduje. A jako nikdo neví, jak to funguje, že? Ono prostě... by bylo dobrý, kdyby jako a to se vracím jako k Erasmu, ty varo, že my jsme jako, když jsme měli nějakou teorii, tak ty studie byly dobrý, ale pokud jsi tam neměl aspoň několik metastudií od těch studií, což je souhrnem těch studií, tak prostě si neprošel. Ono jako, tohle je jako zajímavý to, co říkáš, ale jako by bylo zajímavý si vygooglit, jestli jsou na to nějaký metastudie, no. Ne, jako... Ono je taky, většina lidí tomu prostě nerozumí a neví, jak ty studie jsou, jo. Prostě máš často někde na seznamu nebo někde nějakou, vole... Američtí věci no, řeknou. Jo, a řeknou ti, jeste cukr, vole, je to dobrý. Jo, za týden vyjde nová studie, nejeste cukr. Jo. Ale to je jenom proto, že oni většina z těch jako článků, co takhle křičí do světa jako úžasný moudra, tak jsou dělaný na tom, že to jsou prostě, že studují nějakou skupinu lidí, jo. Ten mají prostě vezmou si vzorek, já nevím, 400 tisíc lidí. Někdy se vezmou vzorek 4 lidí. No tak to je jako, oni zpravidla z těch studií zkoumají vlastně větší kvanta lidí, jo, a řeší prostě, já nevím, zeptají se těch lidí, co třeba jíte. A oni v dotazníku odpovídají, 400 tisíc lidí odpovídá v dotazníku, co jí, jaký byl jejich jídelníček za posledních 10 let. A oni potom řeknou, máme studii, která zkoumala, co lidi jednu dekádu jedli a teď máme nějaký výsledky a zjistili jsme, že prostě maso je rakovinotvorný ještě víc než cigarety. Vlastně, nebo nějaký takovýhle nesmysl. Akorát, že to, co ty studie neřeší, je to, že co ty lidi dělají jinýho, že jo? Za prvý, ty lidi, kteří vyplňují zpětně dotazníky, tak mají tendenci přehánět anebo podhodnocovat určitý věci, že to je logický, to dělá každý. Druhá věc je, že oni se jich ptají v tom dotazníku, jíte maso, ano, ne. Ale neptají se jich, jíte cukr, jíte prostě věci z mouky, jo? Spěte se bramburkama od rána do večera, že jo? Cvičíte, nebo celý den sedíte u televize, nebo prostě nic neděláte, jo, kouříte. A tyhle ty věci často se jich neptají a potom ti řeknou, jo, to jsou skvělý studie, takhle někdo dělal jako takovou studii s Joukou, já už si nepamatuju, kdo to byl, ale byla studie, kdy udělali korelaci, přesně na základě jenom těch dat, udělali korelaci nad tím, že něco prostě, já už nepamatuju, jak to bylo, ale prostě dám příklad, že pokud si jed zeleninu, tak prostě si měl 200% větší pravděpodobnost toho, že budeš, vole, analfabet, jo, nebo něco takového. Protože prostě sice můžeš dát dohromady úplně absurdní věci a v těch datech ti to vyjde, že máš větší pravděpodobnost na cokoliv, že jo. Jako může ti vyjít v datech, že prostě máš o 5 cm delší prsty na rukou, prostě jo, a když jíš prostě víc, já nevím, něčeho. Ale statistika je o to, aby si jim neprkal tak, jak chceš ty. Přesně, no, ale důležitý jsou ty klinické studie, že jo. Klinické studie, kdy sice máš menší počet lidí, protože asi nebudeš nezavřít do laboratoře 100 000 lidí na 10 let a nebudeš zkoumat, co jim každý den dáváš, jo, to nejde. Ale vezmeš prostě, já nevím, 50 lidí, zkusíš jim dát nějaký lék, nebo prostě a zkusíš jim dát nějakou dietu třeba na 2 na 3 týdny a zjistíš nějaký, odebíráš každý den dvakrát, odebíráš krev, nebo moč, nebo prostě nějaký, studuješ to do detailu, různý markery sleduješ, různý parametry a po té studii prostě ti vyjdou nějaký výsledky a tyhle ty studie mají mnohem větší relevanci, než tady, že prostě si vezmeš data z nějakých studií a zase z jejich studií porovnáš to. A ideálně udělal jsi to pak jako metastudii, no. Aspoň si to zkontrolovat jako napříč oboroma, státama. Ale ty články, které takhle vychází na těch novinkách nebo někde, tak který prostě křičí nesmysl. To nejsou studie. Ale jsou, oni tomu říkají studie, ale to jsou tyhle ty studie, kdy nemůžeš... To by tě vyrazili, kdybys to použili. Nemůžeš. Vezmeš jako dataset, na který lidi odpovídali 68 otázkama. No.
A použiješ to, co se jako ti hodí. Jo? A to je přesně ono, jo. Jako ty to musíš vědět, že? Jakýkoliv data máš, tak si vždycky můžeš vybrat ty, který chceš, aby se ti hodili víc do krámu. Než... Je tak, no. To je prostě vždycky, jo. A kdo nastavuje tu objektivitu, že? Co je důležité je, že si... Že nebudeš vyvozovat důsledky z takovejhle studií, které jenom porovnávají výsledky jiných studií, nebo nějakých datasetů obřích, kde prostě můžeš třeba najít nějaký trend, jo, můžeš prostě najít nějaký zajímavý trend, ale nikdy to nemůže být důsledek. Vždycky to musí být jenom hypotéza, kterou následně potvrzíš nějaký klinický studie, kde fakt zkoumáš ty lidi. Ale základ statistiky je prostě correlation is not causation. Já jsem čekal ty věry, kdy to řekneš. Přesně. To je prostě základ. Jo. Přesně. Korelovat může to, že... Statistics 101. Přesně. Ne, tak korelovat může cokoliv, jo. Korelovat může... Prostě to, jak někde z nějaký palmy rychle padají banány oproti prostě, já nevím, rakovině prostaty u mužů ve Skandinávii, že prostě vždycky najdeš nějaký data mezi sebou, co koreluje. A to si myslím, že tam někdo tam jako počítali, to je to jako 0.3, takže to jako koreluje. Já myslím, že jsem říct nějakýho doktora probrat to s ním. A hlavně statistika, ty hra, by byla taky dobrý. Bychom udělali nějaké takovou jako osvětu. Konspirační studie. Ty hra, mohli bychom udělat konspirační jako nějaký díl, nějakou epizodu. Projet všechny konspirační teorie, co jsou na internetu. 9. září nebylo. Počkej, 11. září příští rok uděláme jako konspirační epizodu. To je dobrý nápad. To se napichne. Co tam máme? Skončili to, jak jsme se poznali s tomu. Jo, no to je jedno, vole. Prostě jsme se poznali přes... Prostě to už je tak, sice neví zpátky. Už tak půl hodiny zpátky, ty vole. To už nikdo neví, ale už nikdo neví. Se seznámili přes seznamku. Takže no, trošku, no. Ale co víno, chutná ti? Víno výborný. Rando. To je soukromý vinař. Od koho to máte, pánové? To je ze severu Itálie, to je od pána, který se jmenuje Renzo Gorga. Dělá několik druhů červených vín, několik bílejch, má tlapy velký jak Mickey Mouse, ty vole, v Disneylandu. A dělá, má úplně plný víny, to je prostě bůh, dělá asi 10 000 láhví ročně. Takovou produkci. Myslím, že má 10 000 láhví ročně dělá. No a my, jako roč, my mu ročně jako odebereme vždycky tu jednu desetinu. 9900. Ne, zbytek mu beru pri Poláci, ale tohle jsou prostě výborný. Ale já myslím, že říkal, že dodává i do nějakých restaurací tam v okolí, někde kolem toho Trenta a tak. No. A kolem toho, co tam je Trento a Bolzano, tam oblast, nebo nějaký v obchodu, ale spíš menších. No. Taký butikový víno, no. Ale výborný. Je výborný. Výborný. Je to čistý, no ale ty jsi vlastně, já nevím, já... Jak jsi nás našel? Začněme takhle. No, k tomu jsem chtěl dostat, jenže pak jsme obočili. Prosím tě, vygoogluji nám tam Winners Club, ty vedeme jako reklamu, dáme si kokeše. Jsme tady jednou pouštěli kokeše. Jsme sponzorovaný Winners Clubem. Takže já jsem vlastně skončil, že jsem si přes Tomáš našel univerzitu. Počkej, ty jsi říkal, že jsi hledal práci, když jsi byl ano, v Holandě. Měl jsem nějaký volný čas, řekl jsem si, hele, potřebuji najít něco, čím si dokážu přivydělat z Holandska, ideálně po internetu a ideálně prostě ať od stolu. Jasně. Easy peasy, takže prostě klikačky, že jo, nebo... Easy. Jsi dělal e-mailing nějaký? No? E-mailing, nebo nevím, video... Vyplňoval si studie? Ty jsi vyplňoval studie? Nějaký video, jako na webkameře, nebo jaký... Že tam lidi házejí, že to nejde. Tak to si musíme pustit ještě pak, jak jsme mu říkat, Radima? To video z Radima? Co to bylo? Pustíme to tady. Ne, dej, napiš tam prosím tě Radim. Okay. Jo, to tam kokeše. Už vím, co asi myslíš. Já už nevím, co to bylo. Ale ti dokážu, to je to, co Ondra tam dělal. No, to je to první, jak se raději dělal. Jo, to jsem ten dotaz. Jo, to je dobrý. To je výborný. To je chytí. Tohle byl minulý host. Já se jmenuji Radim a tohle jsem teda ještě nikdy nedělal. Ale jste říkal 5 kilo. Pokud si nechcete vydělávat jako Radim, když vám nezbývá nic jiného, než to, co děláme my, zaregistrujte se na Winners Clubu a vydělávejte si matchmakingem.
No, tak povídej. Jsem to taky zkusil. Jak to, jaký to bylo? To byla předloňská má roční kampaň, nevím, tak něco. To se psalo, to se vlastně, u mě se psalo 2016, někdy jaro. A právě přes Tomáše jsem si našel... Já myslím, že předradím. Jsem si našel vydeskat a říkám, hele jo, to zkusím, bo já jsem z toho všem už dřív, ale nějak jsem to vůbec na to neměl čas a prostě mě to minulo, jaký to klasický, jo, jestli to bude vrát. Ale myslel jsi, že to je scam nebo něco takový? Já jsem na tím úplně nepřemýšlel nějak. Já jsem jako věděl, že to nějak děláš, věděl jsem, když jsem to nějak jako kliknul, jak jsem neměl čas vůbec, tak jsem to úplně zahodil a prostě nepřemýšlel jsem nad tím. No a pak teda volný čas, peníze se hodějí, studium drahý jako prase, tak jako dobrý, no a tak jsem vlastně začal, jsem se registroval klasicky na Winners Clubu, v té době to bylo jako super, že vlastně jste byli, nevím, půl roku live, asi tak něco, že jo, to tak. To bylo čerstvý, no, to ani možná ne půl roku, kámo, No a velice jednoduchý návod za návodem, postupování. Počkej, to tam ještě nebylo jako všechny návody, kámo. Až jsi přišel ty a připojil se s nám, tak se nás jako začal kopat do zadku, že bychom to jako mohli dodělat. Potom, kdyby se s námi nepřidal, tak jsme slavili třetí výročí, myslím, že bychom zůstali u třech návodů, který jsme tam měli. Takže vlastně jako díky klukům jsem se nějak začal matchmakingem vydělávat taky. Ten úvod byl výborný, protože samozřejmě mě to za první hrozně bavilo. Je to vlastně nic jiného než statistika, matematika. A jako v celku jednoduchá, žádná složitá, že? Jednoduchá. Každý. Takže mě to chytlo a vlastně asi po měsíci jsem si nějak začal psát s Tomášem a asi týden na to jsme se nějak dohodli, že se k vám jako přidám s něčím, že to jsme pomůžu, se pomůžu, nebo... potkali nebo ne? To mě, nemáš nahoru dvě stavky, že bych dal. Řekl to moc krásně. Nemám, ale když tak nám, že má ten kožený galit, tak to nějak vymyslíme tu odměnu. Ne, já myslím, že jsme začali jako v podstatě stejně, že nebo aspoň já prostě jsem to měl podobně, že jsme byli, tenkrát jsem byl u Lexe v Anglii a prostě říkal jsem si, ty vole, podnikání nějak ještě jako nejede a rozjíždí se, chtělo by to ještě nějaký jeden zdroj příjmu. A tenkrát to v Anglii teprve začalo frčet, jo? Takže prostě říkám, to není jako už, ale úplně přesně stejně jsem na to narazil, protože jsem... To ještě nebylo od Smeky, to od Smeky jenom dodával software. Ne, to vůbec neexistovalo. Ještě ani nebyl. No byl, ale prostě dělali nesmyslnou věc, jo. Ale potom jako po nějakých pár měsících, co jsem jako vyřešil takový ty největší bolesti začátcích, to vyřešení nějaký bankovní účet použít v Anglii a jak se vůbec otevřít a takovýhle věci, že jo. Tak a potom říkám, to jo, tak to funguje, dá se to dělat jako i z Čech nebo odkudkoliv, prostě když cestuješ nebo tak, tak říkám, to jo, tak to je špatný, bys jako, a byl jsem hlavně překvapený, že v Čechách to jako ještě nikdo nezná nebo nedělá, ne? Tak on to ani tehdy pořádně nešlo se vem, že, jako, že teď, máme, jako, teď máme takový ty neobanky, které jako si můžeš to říct jako z České republiky jako bankovní účet ve Velké Británii a to tehdy prostě nebylo, se neměl šanci. Já si pamatuju, jak jsem přišel na pobočku v tom Londýně, nějaký Barclays banky nebo já nevím kdo, co to bylo, Lloyds nebo něco jakýho. A přijdu tam, říkám, chci si otevřít účet na tu paní recepční a ona jo, teď vytáhla nějaký iPad nebo něco tam naloudovala na nějaký kalendář a říká, mám tady termín za 3 týdny, říkám, výborně, zítra odlítám, tak jak to uděláme? Ale tak to dřív prostě fungovalo, že jo? To byl největší... A to takhle ale pořád tam je? To takhle funguje dneška. No to jo. Nepochopíš, nepochopíš. Jako chápu, že mají nějaký jako striktní zákony na ověřování identity zákazníků a prostě... Hey, to, ano, a on jako by proti praní špinavých peněz a jako by peněz podporbisty a tak dále. Ale jako to má, ty samý zákony jsou i v Čechách, že jo? A hlavně 99,9 a těch 9, tak si tam domyslej, kolik chceš, procent lidí nebude řešit, nebude přes banku Barclays financovat nějakou teroristickou buňku někde v Afghánistánu, v Iráku. To je prostě nesmysl, že jo? Já bych se chtěl zeptat, já jsem něco poslal teďka do Iránu a chtěl bych se zeptat, jestli mě poslouchal, jestli mě jako Iránu slyší, tak jestli je to přišlo ty peníze. To víš, jo. Poslal jsem to i v kryptu, teda. Jo, to jsi udělal dobře. To jsi udělal dobře, já si myslím. A já to prostě, tato situace, jakoby,
existuje už jako další dobu v té Anglii a to je přesně ten důvod, proč začal fungovat Revolut nebo proč začal fungovat Moniz a všechny tyhle ty alternativní banky virtuální. Tam opravdu byl problém se otevřít účet. Přesně. A takže spousta lidí se tam šlo i pracovat nebo studovat, jo, že spousta lidí se tam prostě jel na výměnej pobyt nebo přesně. Na master, ale potřeboval bankovní účet kvůli třeba nějakým prostě dotacím od školy a podobně. A tam byl hrozný problém. Já ani nevím, v čem byl problém, protože... No problém byl, že oni potřebují pracovní smlouvu. No. A že samozřejmě student nemá, takže myslím, že tam to chtěli ani jako... pracovní smlouvu. Potřebuješ landlorda? No, ne, potřebuješ council tax, byl většinou chtěl. To je ta... Já nevím, v Čechách to není, ale prostě oni platí daně lokálně. Platí daně, no. Jo, lokálně, jako od toho daného města nebo vesnice, kde bydlíš. Prostě jako staš papír a tam máš vyúčtování daně, prostě co platíš tam... Orazítkovaný při daňový přiznání. Tak něco takového, ale to platíš jako měsíčně, dobrá, nebo čtvrtletně se ti to počítá, platíš tam, já nevím, popeláře, platíš tam vodu, platíš tam... Vodu ne, to je blbost. Platíš tam prostě taky ty městské služby, že jo? A plus daně, který máš platit, nějaký předplatný daní, něco jako je tady předplatný, jak je to sociální, zdravotní, že jo? Tak něco podobného, taky ekvivalent to, ale platíš to lokálně té vesnice nebo městu, že jo? To většinou funguje. Třeba Lex právě vyprávěl, jsem byl v Anglii tenkrát, a to tenkrát on byl čerstvě v Anglii, bych řekl tak půl roku, a pracoval tam jako programátor pro místní firmu. A on sám říkal, že první tři měsíce nedostával výplatu na účet, protože trvalo tři měsíce, potom co tam přišel. A to měl všechny doklady, měl papír od zaměstnavatele, měl prostě všechno předem vyřízený, ale trvalo tři měsíce, než otevřel bankovní účet. Trvalo jenom dva měsíce, než na to město měl normálně na svý jméno pronátý apartmán, všechno, vodu, přepsaný, takovýhle věci, telefonní linky, to nic z toho nepomohlo. Trvalo dva měsíce, než dostal zpátky, než požádal jakoby ten, to lokální, to, tu městský úřad, nebo co to je, aby mu zapsali na tu daň, tu, na ten papír, aby mu přišlo poštou, že platí tu daň v tom městě. A s tím papírem museli do banky a tam teprve otevřít účet a ještě přišel do banky a oni mu řekli, přijďte za tři týdny. Říkal, trvalo tři měsíce, než mu založil ten bankovní účet. No, on to teda jako vyřešil jinak, on si prostě od nějakýho kamaráda z práce, který měl, který bydlel taky nedaleko, tak mu nechal oskenovat ten, jak jsem říká, ten council tax byl prostě tak ten dokument a on si tam okrát přepsal jméno a změnil si tu adresu na tu svoji a poslal jim to, jo. Takže a otevřel účet na základě, že si vyrobil nebo upravil sám to PDF-ko a poslal to tý bance, jo. Měl ho, ale trvalo to prostě dva měsíce a říkal, myslím, že říkal, že dostával výplatu na začátek jsme v cashi nebo jak to, jako já nevím. Ale ani tak se bych teda čekal jako v nějakým úplně šíleným kryptu, který by se jako sám ještě vytvořil, ty ver. Ještě v době, kdy krypto nebylo. Tak to tenkrát ještě moc nefrčil, ale v tom nebyl, takže. Ale mám pocit, že říkal, že... On tak založil jako Bitcoin, já se tím, to je taková moje teorie. Buď Elon Musk nebo Lex, ty ver. Taký genius Lex. Ale jako, víš co, tohle je problém, který tam neřeší Lex nebo já nevím, pár lidí, že jo, nebo z pár studentů na Erasmu, to tam řešil každý, kdo přijel někam do Anglie pracovat, že jo, což byly prostě stovky tisíc milionů. Kolik má Moniz zákazníků? To už stovky tisíc určitě, ne? Stovky určitě, no. Já mám pocit, že na to tam je Poláků, takže každý Polák má prostě Moniz, ty Kolik je Poláků? Kolik je Poláků v Polsku, to je důležitý ratio. Ty, já teď jsem poslouchal, dneska jsem poslouchal rozhovor s Kiskou na Radiožurnálu, říkal, že v Čechách Slováků je 100 tisíc, to možný? V Praze. Praze, 100 tisíc v Praze. To je příjemný, to je moc. No, počkej, dělali ty výzkumy na vaše a tam se ptali, jako jestli vám vadí, že vaši spolužáci jsou Slováci a odpověď bylo... Čo? Ne, 1% odpověděl, že ano a 99% odpověděl, že nie. Tak, to jsem chtěl říct. Dobrý. Jo, 100 tisíc jako 100 tisíc Slováků jako v Praze jste chtěli říct. Tak ono je to Bratislava, myslím, v podstatě skoro u nás. Ne, Bratislava má půl mega, to milion. To je hrozně moc, 100 tisíc. 100 tisíc říkal. V Praze taky není milion lidí, že jo? No, v Praze se všema těma Prahama 38 nebo kolik je to číslo, tak je v Praze snad milion a půl lidí, ne? Kolik je Praha Radotín, ty varu, vůbec? Tak Radotín, není Radotín pětka, no? Já nevím právě. To je jedno. To ani negooglujme.
No ne, ale jako Slováku to je jedno, že jo? To je pravda. To je... No, každopádně byl hrozně flipný, když se založily ty nové banky. Si pamatuju, že jsme se otvírali účet u Pokytu a já jsem tam nějaký řešil nějaký problém. A volal jsem na support a tam mi odpovídal nějaký int, tyber, z Kalkaty nebo něco takový, to bylo hrozně vtipný, tyber. Že jsem mi snažil vysvětlit, jako, že mi to, že co musím udělat, to bylo dobrý. Jako, a pak jako přišel ten Rebel, pak přišel Moniz, ale ono se to jakoby ten support úplně nějak moc nezlepšil, mám pocit od té doby. Oni jako rostou strašně rychle a tenhle ty funkce jsou trošku opomíjený, no. Jako u všech plán, samozřejmě. Je jak je to u Revolutu? Ale protože tam, když máš nějaký problém, se dostaneš nejdřív nějakýmu chatbotovi. Chatbotovi, i když je jedný chat, když to nevyřeší chatbot, jakože no. Zatím si myslím, že to nevyřeší chatbot. Takže ještě nic nevyřešil. Ty varak, tak ti přepojí na agenta, na živý člověka. Jak dlouho to trvá? Jenže živý člověk ti odpoví. Jdeme tomu od prostě 4 hodiny do 6 hodin, jo. Což samozřejmě se nelíbí jako i tím klasickým bankovním zákazníkům, který prostě když něco očekávají, zavolají na infolinku a nazdar a mají to vyřešení. Přitom je to jako překvapující při takovém množství zákazníků, že nemají nějakou infolinku, že kam prostě zavoláš a zvedne ti to někdo v koncentru. Přitom přesně, to jim musím říct, že tohle podle mě je trošku velmi opomíjená funkce všech těch jako rychle rostoucích bank, že ten support... A je tam ještě, kdo tam ještě je v Anglii, jako kdo je jako rychlejší? Moniz, Monzo. Jo, Monzo. Pak tam je kdo víc, tam byl ten Starlink Monzo, Atom Bank. Ty jsou takový, že měli hrozně raketový růst, všichni se o něm mluvilo. A teď vlastně si nějak drží tu svoji základnu zákazníků v Anglii. Neexpandujou mimo Anglii, protože samozřejmě to je to složitější. Stejně někdo expandovali Moniz. Jinak všechno takový ten Atom. No, Monzo taky ne, vlastně Monzo zůstává. Ale tam roste. Ale přesně, že pamatuju, jak jsem si chtěl zakládat Atom Bank třeba rok a půl zpátky. A hele, jenom pro UK a dáme ti vědět a od té doby je to... A nedali vědět, jo. Takže... To je asi jako Revolut, když jsem si požádal o plechovou kartu a ještě mi nedali vědět. A co tady přes Paldou dokážeme zajistit? Ale plechová karta měla být do 2 týdnů, jo. Tím mám obě na tom. A teďka tam jde N26 Česka do UK, že jo? Teďka půjde N26 Česka do UK. A N26 je teda teďko v zemí, kde jsou, kde platí eura. Eurozone countries je první podmínka, a druhá podmínka je na tom, aby na tom vydělali. To znamená, že nemají všechny Eurozone countries, mají jich jenom pár. Mm. A první, a jsou dvě země, kam budou expandovat, které nebudou Eurozone, a to bude... UK a druhý byl United States, no. Tak Amerika dává smysl, ale tam byl předtím Simple, ten funguje furt. Funguje furt, ale to koupili Portugalci, to koupil BBVA, že jo. BBVA, to je pravda. To jsou Portugalska a ty docela se snažili do toho fintech udávat. Tak musím říct, že jako integračně s fintechama jsou jedni z nejlepších. Určitě. Ještě se říká Nordea, že je dobrá. Nordea je výborná a upřímně si myslím, že to i ta Berklis, jo. Ale spíš ne jako... Jestli mu to nebude ne jako za PR, co máte zpořitelné, ale spíš jako... korporátně a jako backendově, že se snaží prostě spíš integrovat funkce prostě do toho systému, který moc nejsou vět navenek, ale jasně. Já si spíš pamatuju, jako být progresivnější v těch funkcích a v tom systému vnitř. No. Mně se hrozně líbí znát asi Breda Kinga, Breda Kinga z Movenu a ty se vydávali, ty s ním úplně původně začali, že s fintechem ve svým podstatě. Ty jako první, ten zápek první definoval to, jako, že nemusí být banka tak stupidní, jako je. Asi. Že ta platební karta nemusí být stupidní, jako je, ale že by mohla dělat třeba nějaký funkce, že by to nemuselo být třeba ve finále platební karta, ale mobilní telefon. A myslím, že zhruba před rokem, když jsem byl ve Spořce, tak switchli na to, že tuhle tu funkci, kterou se jako naprogramovali based on AI, basically,
takže budou poskytovat jako dalším poskytovatelům, takže myslím, že se napojili na dvě nebo tři velké jako banky, kde jim budou dodávat jako ten produkt, který oni vytvořili, ale pro jako jejich zákazníky. Myslím si, že Fin by Chase je jakoby pod Movenem, ale nejsem si teďka jistý. To je možný, jo. Ne, tak jako, nevím, jak ten Moven funguje nebo nefunguje, jak se to vyřešilo v Americe, myslím. Ne, já nevím, ale kdyby tam nebyl ten Bird King, a on má, jestli tam banka neexistuje. No to je jasný, já si nemyslím, že funguje jako extra dobře. Já si vzpomenu, že ten kolega jeden z té islandské firmy tam šel pracovat, jako měl mít na starosti jako product. Přišel tam a prostě přišel tam v den, kdy vyhodili půlku departmentu, který měl celý patro někde v nějakém baráku v Americe. Takže říkal, ty vlastně tam přišel, tam byl prázdný židle, pak jsem se sebral a šel jsem zase domů. No. A vrátil se zpátky do té firmy, kde dal výpověď před tím, že? Čekaj, podívejme se, jak to tady vlastně vypadá. Jsem se dlouho na to nedíval. Furt stejně. A jo, apply, load, span, track, control. Prostě všechny tyhle nové produkty směřovaly k tomu, že máš všechno v mobilu, že platíš mobilem, že není potřeba prostě chodit na pobočku, zakládat účet u banky a vyřizovat, já nevím, půjčky a hypotéky v bance, že všechno uděláš přes ten mobil. Že? Plus to, že ti chtějí celou tu experience dát do tvýho života. Je teda to, že všechny tyhle ty banky jako nedělají kredit. Většina z nich, ale má to jako 90% nedělá ještě kredit. Ale mají to v pipeline, že prostě eventually s tím někdy na druhou stranu, že všechny tradiční banky ví, že na kreditu se dělává nevíc. Přitom, což samozřejmě... Ale potřebuješ bázi, který pak uděláš, nastavíš si data, budeš prostě vidět, kdo je kredibilní, kdo není. A pak uvedeš kredit, jo. Jako báze je jedna věc, druhá věc je, že tyhle ty nové banky, který začínali strašně narychlo, tak často neměli žádnou licenci, že? Nebo měli prostě jenom to, že si domluvili nějakou firmu, která měla od Visa a od Mastercardu. Že měli od Visa a od Mastercardu nějaký deal s nima, že jim budou vydávat platební karty, nebo nějakou jinou firmu, nemusel to být nutně Visa nebo Mastercard. A oni sami neměli tu licenci, že? Takže oni se nikdy do kreditu nějak extra nehnuli, už jenom z toho důvodu, že nemohli půjčovat peníze těch svých zákazníků. Protože já nevím, pokud někdo nerozumí, jak fungují banky, tak jakmile dáte peníze do banky, tak to neznamená, že ty peníze máte, že jo. Ty peníze má banka, ta si s nima dělá, co chce, že jo. Takže nemůže si dělat s nima, co chce. No tak dobře, tak je to samozřejmě regulovaný. Většinou to funguje tak, že pokud ty peníze někam dám, tak už to banka je nemá, protože někam dala. Přesně tak. Protože banka poskytuje z těch peněz, které vy tam máte depozitnutý, jo, tak ta banka půjčuje firma, poskytuje hypotéky, dělá půjčky prostě soukromníkům nebo prostě jako individuálně. Všechno s tím, prostě operuje s těma penězma. A nevím, kolik mají průměrně banky teda výtěžnost roční na kapitálu, ale jako... Záleží na tom, kolik má kapitálu, že jo? Ale... A jak dobře ho manažuje, že jo? Tak se český banky to asi dělá jako celku dobře, že jo? České banky jsou nejlepší, no. Jsou ziskový, jako obrovský. Ale... Realizovat české banky. Ale jako v podstatě... Jako v podstatě, když jako člověk najme schopný lidi, který v daném oboru umí jakoby udělat dobrý třeba risk management a assessment zákazníků, kde se rozhoduješ, jestli někomu dáš půjčky nebo půjčku nebo nedáš půjčku, jestli máš dobrý lidi, kteří pracují v investicích a rozumí tomu a umí ti prostě dlouhodobě stabilně vydělávat pár procent ročně. Jo, to je prostě, jakmile máš tohle know-how a víš, tak ono je to jako v podstatě jako nechci říct jednoduchý, ale jako minimálně nemusíš řešit kapitál, protože prostě přijde zákazník a nějaká firma, která má na účtu permanentně prostě nevím 50-100 milionů a řekne, tady budu víc u vás účet. No, ještě za to platí strašnou gardu, protože z nějakého důvodu tyhle velké firmy platí strašně peněz těm bankám za to, že tam můžou mít účet. Protože si myslíš, že je rozdíl mezi tím, jako když u něj mají 500 nebo 50 milionů. No a ta banka první, co udělá, že vezme ty peníze, má mít teda nějakou minimální rezervu, kterou nemůže použít, že to samozřejmě všichni musí dodržovat, to jsou nařízení Národní banky, ale vezme ty peníze a prostě tamhle Pepovi dá na hypotéku, tamhle druhýmu dá půjčku, na auto a tak dále, že? Takže ty peníze, které tam člověk má, sice má na bankovním účtu napsáno, mám tady 100 000, ale on nemá. A navíc ještě, já nevím, jak je to teda v Čechách, ale třeba v Americe to je tak, že jakmile dáš, myslím, že to je stejně všude, jakmile dáš
peníze do banky, tak ty peníze nejsou tvoje, ty peníze jsou banky a ty máš jenom od banky IOU vlastně papír, který ti říká, ty peníze máme u nás v Fuskově a v momentě, kdy ty je budeš chtít vybrat, tak ti je poskytneme. To, že tě, to tě nemusí. To bylo od gold standardu, ne? Jakože jakmile jsme switchili na... Já myslím, že to bylo vždycky takhle. Ne, když jsme byli na gold standardu, tak to znamenalo ve svým podstatě, že jo, sorry, máš pravdu. Protože každá bankovka byla krytá, jo, sorry, máš pravdu. Dřív přišel nějaký ten kouboj do té banky tamhle někde, v tom, městečku někde na západě Ameriky a tak tady mám vole pytlík zlata, takže přijedu za 3 měsíce si ho vybrat, že jo, no, v pohodě. Takže tak to fungovalo dřív, že? Tak to začalo. A akorát, že ty lidi nebo ty banky si mezi tím všimli, že když tam mají teda ten pytlík zlata, a ten člověk prostě se tam už rok neukázal, tak ten pytlík zlata tam jenom leží, pytlík mincí nebo čehokoliv, nebo i bankovek, že? A vlastně jim došlo, no tak tady leží prachy a my jsme třeba schopní a umíme tamhle nějakému cápkovi, co si tamhle chce postavit salon nebo bordel nebo obchod nebo železnici nebo něco, tak mu půjčíme nějakou část těch peněz a ještě mezi tím, než tamhle ten cápek si to vybere, tak prostě vyděláme nějaký prachy a bude to naše, že jo, ten zisk, jo. A nebo proděláme. No tak to je jasný, ale tak jako v tomto sektoru každý k tomu přistupuje jak k obchodu na burze. Prostě máš, uděláš 10 investic, 5 z toho ti vyjde, 5 z toho ti nevyjde, ale ty, co ti vyjdou, tak mají return minimálně prostě dvojnásobek toho, co jsi do toho vložil a těch 5, co ti nevyjde, tak ti nevyjde, tak přijdeš o ten depozit. Akorát, že uděláš 5 investuješ, já nevím, dolar do každý, 5 dolarů proděláš, 5 proděláš, 5 vyděláš, jo? I když investuješ do po dolaru. A takže proděláš 5 dolarů a vyděláš minimálně dvojnásobek u těch druhých 5, takže máš vlastně na konci roku plus 5 dolarů. Nemusíš nic dělat, jo? A to jsi měl úspěšnost 50%, že si v podstatě hodíš, myslíš, bude to, vyjde to nebo nevyjde to, jo? Což se vracíme jako k sázení, že když máme klasicky sází, tak jsem klidně ty mincí. No, ono to je komplikovanější, protože u těch sázkových kanceláří vlastně je vtipný, jak oni fungují, že jo? Že ta matematika nebo ta statistika, každý si říká, že když sadí u sázkový kanceláře a vyhraje, tak odrbal tu sázkovku o prachy. To vůbec není pravda. Tý sázkovce je úplně jedno, jestli vyhráš nebo prohráš. Protože na každý zápas můžeš sadit buď na výhru jednoho týmu, na remízu, anebo na výhru druhého týmu. A ta sázkovka, práce sázkovky není na tom jako nevím, co nejvíc lidí, pojebat o peníze. Ta potřebuje jenom, aby rovnoměrně lidi vsázeli na všechny ty tři možnosti a podle toho oni stanovují ty kurzy. A sázkovka vlastně, když potom sečteš ty kurzy na všechny ty tři možný typy výsledků, tak ti vyjde, že tam je třeba 110%. Což znamená, že cokoliv se stane, tak ta sázkovka má 10% z toho celého balíku. Přesně, že je úplně jedno. Jím úplně jedno, kdo vyhraje, kdo prohraje. Jím to úplně jedno. Protože jediná jejich práce je ten počítačový systém, který funguje, tak balancuje ty tři okýnka tam. A když to vybalancuje a má to rovnoměrně, a to se balancuje přes ty kurzy právě, a přes ten volume, který máš, to je ten objem těch financí v každém tom balíku, tak vlastně podle toho máš maximálně, že v podstatě zisk jako sázkovka. Takže to většina lidí vůbec jako nechápe, takže většina lidí, co přijde a říká, tak já budu vybírat bonusy z těch sázkovek a vlastně na tom budu vydělávat, protože jako ta metoda není zase tak komplikovaná a dá se to jakoby jednoduše dělat, je to jednoduchá matika. Tak ale ta sázkovka za mnou přijde za půl roku a řekne mi, no jo, tak my jsme tady vidím, že vybíráš jenom bonusy a nenecháváš nám tady žádný peníze. A přitom to tak jako pravda není, že jo. Těm sázkovkám to v podstatě nevadí. Oni ví, že to jako lidi dělají, že jo. Akorát, že ty sázkovky to potřebují dělat, protože těm nejde o to, kdo vyhraje, kdo prohraje, ale těm jde o ten volume. Oni potřebují mít prostě co největší volume. Proto dělají to, že mají nějaký velký zápas a vidí, že většina lidí, když máš Real proti, já nevím, Pardubicím nebo někomu, tak sází na Real, že? Což je blbý, že? Protože těžko se jim pak bude balancovat ten book, že? Jak oni tomu říkají. Proto to je bookkeeper nebo bookmaker. Bookmaker znamená, že máš book, to jsou ty tři možné varianty a ty si je potřebuješ vybalancovat. Balance the book, tak se tomu říká v té terminologii, že? A ty, když si chceš vybalancovat ten book, tak prostě musíš nabízet dobrý kurzy na všechny ty tři sloupce. A když jak se jmenovala ta knížka vlastně, ze který jsme to brali tohle? Ale jako bylo tam, jako to je v podstatě jednoduchá matematika, jo. A sázkovka jako v podstatě je jedno, co tam děláš, jako jo.
Takže ona, když chce vybalancovat ten book a má tam prostě blbý kurzy a nemůže s tím pohnout, tak nabídne hodně, jako rozešle e-mailem bonus lidem, ať si sadí na ten zápas, jo. Když sadíš prostě stovku nebo tisícovku a prohraješ, tak oni ti zase vrátí, jo. Ale to dělá jenom z toho důvodu, že potřebuje vybalancovat book, z žádného jiného důvodu to není. Ale hele, jak vypadaly vlastně bonusy, když se ty připojili, já už to mám dobře. To vypadalo. Máme dobře. Ne, musím říct, že i vzhledem k tomu, že teď samozřejmě je, si myslím, že ty sásky by to víš, že... Ty jsi připojil... 2.16. 2.16, ok. Tak bonusy byl dostatek a hlavně takový těch jako úplně jednoduchých. Ne, že bych teď byl nedostatek, a opravdu v té době bylo prostě, hele, saď tolik, dostaneš tolik. Jo, takový ty úplně ty základní. Tisícovku, dostaneš tisícovku jako... A nebo zaregistruj se a dostaneš tisícovku. Přesně tak. Jasně. Jo. A samozřejmě postupem času za ty dva roky se to vyvíjelo trošku jako různě. No, takže to... jednou byly opravdu dostihový, dejme tomu reloady, refundy, saď na tohle, který se stane nějaká, dejme tomu prostě nějak událost, dáme feedback. Pak se to přesunul k akumulátorům, což samozřejmě znamená, ale vsaď pět sázek na jeden ticket, když ti jedna z nich nevyjde, dáme ti free bet, na tom se dá velmi dobře vydělávat. Teď se to trošku sunulo zase na price boosty, což znamená, že zlepšený kurzy a jako samozřejmě lidi v tom vidějí, že se to někam hnulo a že to není tak ziskový. Myslím, že to je, samozřejmě není to ziskový, jak třeba před třeba 3 lety, 5 lety. To asi ne. Na druhou stranu ten potenciál je furt obrovský, jenom se to trošku sunulo ke složitější metodám. Tak ono vždycky záleží, jako co máš zároveň, že? Já si pamatuju, když jsme začínali, myslím, na začátku úplně, tak furt jak tvrdíme vždycky, že ten Cheltenham je nejlepší, že jo, na ty dosti, tak my, a právě na tom bylo dobře vidět, jak se to jako posouvá, že jo. Když jsme s tím jako začínali, tak tam byly ty varo 25 liber na každý dostih, ty varo pomalu v tom Cheltenhamu a jedeš jako 4 dny a dává ti to každá sázková kancelář, takže jsi jako skoro unlimited, tak kolik toho jako můžeš udělat, že Teď minulou sezónu se to posunulo tak, že máš jako jenom refund 25-librovej a jenom jako doufáš, abys to trefil a máš to třeba jenom na pár sázkovkách, takže takový to z toho, že máš to bez rizika, že pak jdeš jako jenom přepínáš na hodnotu, no. Já si pamatuju, že v té době, já nevím, před těma 3-4 rokama, prostě to bylo o něčem jiném. Největší peníze se dělaly na těch uvítacích bonusech, těch sázkovky, kdy... Ne, to bylo hodně na reloadech, brácha. Ale to bylo na všem, jako dobře, tak... Ono spíš jako, no... Jako to bylo na všem, protože bylo prostě strašně reloadů a bylo strašně hodně peněz prostě v těch uvítacích bonusech, takže lidi dělali jako hodně to. A si pamatuju třeba jenom na Bet365 tenkrát byl... 200 liber, no. Což je 5000 zhruba, bajvoko, 6000 skoro. Tak tenkrát, když člověk prostě se zaregistroval na tom webu a udělal první sázku, tak dostal prostě refund 6000, 5000. A to jsi měl jako zisk, jo. Já znám lidi, kteří tenkrát v té době měli hodně kamarádů v Anglii, a, nebo znali někoho, kdo měl hodně kamarádů v Anglii a udělali třeba 100 000 liber zisk za rok. Jenom tím, že si udělali Bet365 a možná nevím, 2-3 další sázkovky, které měly velký ten uvítací bonus. Udělali to na jednoho člověka, pak to založili na maminku, na babičku, na strejdu a potom si našli někoho, kdo měl hodně kamarádů a dělali jenom tohle. A prostě vydělávali, já nevím, 20-30 tisíc liber měsíčně třeba. A to jsou prostě... To byly dardy. Tak dneska už to tak jako úplně nejde, jo, ale ty metody... To už nejde vůbec skoro. No, na těch uvítacích tohle to zrovna ne, ale ten multi-accounting je dneska pořád vlastně nejefektivnější metoda. To bylo v podstatě vždycky. Jako já třeba jsem říkal, že kohokoliv vidíš, že dělá, nebo kohokoliv vidíš, že třeba na neto tvrdí, že si tím matchmakingem vydělává jako tisíce liber měsíčně, tak to byli všichni lidi, kteří jeli multi-accounting. A tvrdili ti, že prostě ne, že jedou reloady, akumulátory, všechny tyhle ty různé metody, které fungují.
a ne, ne jenom na svůj účet, ale pravda byla, že každý, kdo ti tvrdil, že si vydělá více jak 5000 liber měsíčně, tak to bylo jenom na multikam, nic jiného. A nebo je pravda, že jsou velmi ziskový takový ty kasino nabídky, které samozřejmě nejsou bez rizika. Přesně. No nejsou bez rizika. Některý byly. Některý jo, a na druhou stranu tam je to tak, že jsou většinou to vyjde na klasifikovaný jako low risk. To znamená, že opravdu ten zisk tam může být obrovský. Jako v řádu fakt jako tisíců. A nebo prostě na všechny peníze. A nebo prostě seš minus, ne všechny, ale seš můžeš být minus třeba 200-300 liber, že jo. Ne, tak to je přesně ten model, že jo, máš prostě, to se dá jednoduše spočítat. Prostě když si umíš spočítat, jaká je jako výnosnost na tom nějakém kasino bonusu nebo tak, tak víš, že když uděláš ten kasino bonus 10x, tak sice možná 3x, 4x prohraješ, nebo 5x prohraješ, ale 5x vyhraješ, ale statisticky po těch 10 protočení, nebo já nevím, prostě po těch 10 bonusech budeš v plusu. Tak sice, tak když nebudeš, jdeš na burze. Nebudeš, protože nemáš výhodu u sebe, si vím, že to RTS vždycky u těch bonusů není nikdy 100% nebo plus, já, ale, ty, ale 97. Ty máš ten bonus, jo? Ty máš to výhodu toho, na druhou stranu estimated value toho bonusu. Přesně, je, no, to je Včko může být pozitivní. Pokud je v plusu, tak dobrý, což samozřejmě neznamená, že ten jako velikost vzorku je prostě subjektivní, jo? To prostě, okay. Jak no, přesně, může být za 10, můžeš mít 10 stejných bonusů a samozřejmě můžeš být furt minusu. To je jako když jdeš na ruletu, to je jako když jdeš na ruletu ve své podstatě, že můžeš tam klidně padnout 10x černá, protože prostě to, ne, to jak to dopadlo předtím nezáleží na tom, jak to dopadne otázka, v budoucnu. Jak je velký prostě vzorek. A to nemusí být sázení, že to samý takhle funguje na burze, když investují investoři nebo tradeři na burze, tak ty, kteří to dělají správně, ty, kteří neprodělají, to jsou ty, kteří mají risk management. A risk management spočívá v tom, že když děláš v fuzovkách sázku, tak ji máš risk jakoby backnutou tím, že si dáváš buď nějaký stop loss, nebo obchodeš obce, nebo něco, kde máš omezený riziko. A vždycky jdeš do obchodu jenom takovýho, který má risk to reward ratio, že jo, jako riziko versus potenciální výdělek na tom obchodu 2:1, nebo 1:2. A že prostě vždycky riskuješ maximálně 1 dolar, aby si vydělal 2 dolary. No ale to mluvíš o traderech. To je jedno. Ne o investorech. To je to samý. Není. No tak dobře, tak investor je ten, co investuje dlouhodobě, trader, ten to točí třeba každý den, ale to není úplně nutné, to je ta definice taková to. To s tím nesouvisí, to je jedno. Je to v podstatě i jedno, jestli to jsou sázky nebo nejsou. Pokud najdeš nějaký bonus nebo nějaký něco, který ti omezuje riziko. Protože nemůžeš tohle to přesně dělat na klasickém sázení na fotbal. Protože když sázíš na fotbal, tak nevýhoda toho té sázky je, že můžeš přijít o všechno, co je ten svůj ty peníze, co do toho riskuješ. Že řekneš prostě vsadím 100 tady na zápas a můžeš přijít o všechno. Anebo... Přesně. A je to prostě 33, 33, 33, v podstatě třetiny, že jo. Buď jedna z těch tří možností nastane prostě. Nebo když sážíš na koně, tak to máš třeba 10 koní, tak je to jedna děleno prostě 10. Tak no, a samozřejmě některé je lepší, některé je horší, podle toho se stanovují kurzy. Ale v podstatě usázení na nějaký sportovní utkání nebo nějaký sportovní eventy, nebo v podstatě vždycky, když sázíš v kasínu nebo u sázkový kanceláře, tak můžeš přijít veškerou sázku. Když to třeba na burze, nemusíš. Můžeš, ale no, když děláš správně risk management, tak přijdeš třeba, nevím, při sázce sadíš 1000 dolarů, ale riskuješ třeba jenom 100 dolarů, protože máš nastavený 100 plus a jakmile ti to spadne pod to, tak ten obchod odepíšeš a jdeš na další. Protože ti jedno, kdo vyhraje nebo prohraje. Jako vytipovat na burze, jestli to půjde nahoru nebo dolů, tak to není zase tak jako složitý. Jo. Složitý je mít ten risk management stanovený tak, že neriskuješ kapitál, snažíš se ho naopak jakoby že ty se snažíš dostat do té pozice toho kasína. Kasíno je úplně jedno, jestli hraješ tu ruletu, jestli ti padne červená nebo černá, jestli 10x za sebou vyhraješ nebo prohraješ. Ty tam mají ten edge. Já pak přijde takový jako Mikeš, velký Mikeš. A dá ti přesdržku, když budeš dlouho vyhrávat. No, když počítáš karty, možná. Dá se ještě dělat vůbec jako v Las Vegas? Já nevím, asi ne. Kdo jste někdo byl? Ty jsi byl na Vegas. Jsem taky byl na Vegas. Jaký to bylo? Je to výborný. Ale ještě tam rozdávají ty holky na těch kartičkách. A přišel Mikeš? Nepočítal jsem. Ne, já jsem... Musím říct, že to bylo jako super zážitek, fakt výborný, to město je kouzelný. No. Ale samozřejmě nic jsem nevyhrál. Ty jsi šardák. Jsem se tam těšil 3 měsíce, že vyhrál takovou to prostě na
Hodíš tam dolar a... automatek vypadne mi mince a ještě milion. Tu Harley Davidson, co jste milion a Harley. To se nestalo, že jsem všechny prachy skoro projel první večer, co jsem měl šetřený. To je dobrý. Jsi Jacker Dagger. Jo, ale bylo to fakt jako dobrý, myslím, že to je super zážitek a doporučuji každý muž jenom nasát tu atmosféru. No. A prosrat ty prachy. A tak, to je minoritní, peníze vždycky budou. To já tak jako, i když bys vyhrál, a jako by legitimně, tak ti třeba dají zadarmo pokoj v tom hotelu nebo něco. Stejně to vytáhneš zpátky. Právě no. Oni znají, protože ty máš pak najednou úplně, že jo, ten endorfin v krvi a prostě chceš si užít a ty říkneš, no jo, teď já jsem tady vyhrál, tak si můžu skoro šoupnout. Přesně, tam stejně necháš ty prachy. To je ta mentalita těch lidí, těch, co vyhrávají. To prostě vždycky všechno necháš tam. A to je vždycky, i když vyhraješ lotery, ne, vždycky dělali takové ty studie na těch lidech, kteří jako skončili něco vyhráli a pak jako čekovali po roce s tím, že jsou úplně totálně broke, nebo že jo, bubostná partnerka. To je zrovna někdo v Americe, strašně gardu, že? 2 lidi. Vyhráli 17 miliard. Jako, to je nevíš, co s tím. Dolarů nebo korun? 17 miliard korun. A to podle mě nejde ani jako... To by se s tím dělal Honzo. Ale ne. Co by si dělal s půlkou? Ty, já bych investoval, člověče. Ale co vidíš to? Ale já jsem jakoby umělec, takže já vůbec nevím, že jo. Do umění. Jsi koupil Picasso, nebo... koupil bys Picasso? Ne, já bych ho tady koupil. Já jsem si říkal, že bych prostě, kdyby vyhrál polovinu, že jo, tak to máš kolik, 8,5 miliardy. Koupíš si 30 nemovitostí, které ti nějak generujou cash. A pak máš prostě... A pak si koupíš Dominky a Ferrari. Tři firmy, nějaký středně věký, který ti nějak generují, že který tě zaměstnávají, protože nebo zjistě, jak tě asi úplně zaměstnají šlo firmy, jo. No takhle, jestli jako 30 baráků po světě, to taky je v celku práce, ty vole, si to volí den. Konečně máme epizodu, která není rasistická, vynikající práce. Se zase vymyslel teda. A příště se obujeme do Atenu. No a pak máš prostě padět na své vlastní chujoviny, jo? Ne, jako a co to byla tvoje chujovina? Za co by si utrácel nejvíc? Bordel. Ne, to ne, tam není potenciál, to je starý řemeslo. Malý marže, veď. Takže se bavíme o drogách zase. Tak za drogy mají zrovna velkou marži, jako. No právě. No tak asi, jak říkám, investovat teda do nemovitosti, pro nemoci Mikeše. Je to hlída. No tak jako, že jo, většinou bys to chtěl asi jako profláknout třeba cestováním, ale pokud bys měl jako fakt jako rozum, tak asi tím byste ještě víš. Ale jak pracuješ 8 miliard neutadí. Jak to pracestuješ, ty 8 miliard? To jako ne, tak třeba dáš jako část charitě, že jo, nebo já nevím, tak pokud chceš teda, jo. A jako, nebo když chceš cestovat, tak prostě si koupíš Lucembursko, jo. Možná tady. Ne, tak jako víš co, i kdyby si vzal, řeknu 100 milionů, a dal to na nějaký jako dobře, konzervativní prostě nějaký investiční účet, který ti bude generovat prostě v době růstu, já nevím, 3-5%, tak pak koupíš, já nevím, 100 kilo zlata, abys měl nějakou pojistku, aby když doba krize, tak aby si přesně, abys byl třeba na nule, že jo, aspoň. Jo, tak jako ze 100 milionů třeba korun ročně uděláš třeba řeknu 5%, tak to máš 5 milionů, že? To máš 500 000 měsíčně. Tak to je... A to už se dá žít. To je jako, i když jezdíš po světě a bydlíš ve Four Seasons, tak si furt žiješ jako v celku hezky, že? Já bych si postavil nějaký barák tady na Vinohradech, že jo, třeba. No, na Vinohradech, no, tam je to doží prostě. A Palda je vlastně taky z Vinohradech. Vinohradech, to je jako centrum, dá se říct, ale jako přes ten centrum, že jo, přes noc úplně takový klid. Klid, to není jenom neroší. Přesně tak. Jako. Tam je pár bordelů, to je všechno. No, ale já mám třeba jako... A do těch už jsi investoval. Já mám třeba naproti bytu, mám fakt jako bordel, ale nepotkáváš tam ty lidi, že jo, takže úplně v klidu. Takže chodíš dovnitř za ním, nebo jak to děláš? Tyro, ne, hele, jako já jsem si porovnával svůj pokoj a ten bordel, já jsem si říkal, kdo má větší bordel, že jo. Jo, to
prostě jako životní otázky. No, takže jsi byl uvnitř, jo? Jako na inspekci. Ne, co se tam jako první. Viděl videa, člověk, kamarádi mu říkali. Člověče, já nemám ani čas si uvařit na to, aby šel do bordelu. To taky dobrý. Takže jako pánové, byste, co byste jako popravdě investovali, nebo co byste dělali s těma prachama, když už se tady bavíme o těch penězích? Já nevím, baví vás práce? Nebo myslíš, že vás bude bavit třeba za 10 let? Si myslím, že ne. A taky myslím. No, jako... Právě proto bych chtěl diverzifikovat a neby... proto bych koupil tři firmy, které jsou z jiných industry a střídal bych, jak chci, no. Já bych si dal 20% z toho kapitálu, bych dal do zlata. Jako pojistku, protože v době krize zlato vždycky tě drží. Nebo zlato, stříbro, řekl. A nebo diamant. Oni tyhle z těch věci kupují nebo prostě... Diamant. Patrika. Investovat do Patrika. Ne, takže diamant. Takže tě podrží. Patrik tě podrží. V době krize. A pak bych koupil nějaký prostě, já nevím, starý auta, archivní vína, takový ty věci. Co drží hodnotu, no. Tak, a druhou stranu nemovitosti jako dobrý nemovitosti. Jako já bych se požral nějakým levným vínem a pak bych tě vypil všechny ty archivní, které to nejde. Ale to mi řekni, jako ty archivní vína, teď se to nedá pít normálně. Asi nedá, ale dá se to prodávat. Ježišmarja, to chceš jako prodávat jako alkohol, který už je totálně... A všichni víš, že to, ne, jako, když otevřeš jako archivní víno, tak půlku vyleješ, protože tam jsou ty sediny. No. A zbytek jako tě pošle do vesmíru, ale piješ jako, nevím, kolik to má, 750, takže piješ půlku, tak 300 ml ve finále. Takže dvě skleničky. Takže dvě skleničky, dva drinky si dáš. Stížíš si ťukneš. Stížíš si ťukneš a končíš prostě, si. Koupíš si archivní, vyleješ to polovinu, ale... To se nesmíš to vylej. To se nepije, to se prostě traduje, že? Říkali v rádiu nějak nedávno, říkali, že nějaký koňák, který stál 17 milionů dolarů. No, prostě. Cože? 17 milionů dolarů. No, protože to rádi starý dolaru. A že byly vyrobeny asi 4 na celém světě, z toho jeden se už rozbil. Druhý vypil. 17. A že prostě to se v životě neotevře. No, to je prostě lahev, která se v životě nevypije. Ty varo, já si pamatuju, když Adam byl... A si říkám, k čemu to je, jako nevím, stranu, čemu ty? Tyve, to srovnáme s mumy normálně. Takže když si vyděláš 8 miliard dolarů nebo 8 miliard korun, tak si koupíš mumy za to? No tak to je to samé, jak kdyby si skupoval alkohol, který je prošlej, že jo? Počkej, není prošlej. Adam, když byl v Národní galerii, tak dostal nějakou takovou tu starou slivku. Já asi 50 let. A tu jsme pili a ta byla výborná. Dobrá, ale tak to vynikající. Se nemá jak zkazit, že jo, si myslím. To. Jako alkohol se nekazí, že jo? Nebo jo? Když je tam málo, tak a dědem vždycky říkám, že se vypařuje, že jo? Slivka se nikdy ne to. Ne, tyhle ty věci se prostě nepijou, že to se traduje. Ono vtipný je, že řekne, že to je likvidní, že jo? Protože ono to likvidní je. Ale ono to je likvidní na tom trhu, že prostě když chceš, tak takovouhle věc vždycky prodá. No to je prostě, to je prostě, lidi jsou furt orientovaný jako... žijou prostě s rohlíkem v ruce, já vždycky říkám, protože Člověče. Prostě přemýšlí nad tím, jako kdo si to koupí, když dám prostě, když prostě, kdo si kupuje baráky za 100 milionů, kdo si kupuje soukromý letadlo, ale prostě lidi takový jsou a jich strašný množství. To... A tyhle ty věci, ty nejluxusnější věci se vždycky nejlíp prodávají. No tak to je jasný, protože oni nevědí, co s penězma, že jo? No jasně. Ale já mám takovou historku, když jsem byl fotit v Mariánských Lázních, a byl tam hotel jménem Olympia. Hm. Jo. Google, prosím tě, vidíme. Hotel Olympia, tak já to zkusím jako schválně najít. Hotel Olympia Mariánské Lázně. A co jsi tam fotil? Já ti to hned řeknu, ale chtěl najít tak obrázky. Jo, jako... Mariánky jsou pěkný, jo. Jako varianty jsou pěkné, no. Varianty jsou pěkné a my jsme tam jakoby fotili, teda já jsem teda fotil pro ty hotely, pro tu jednu agenturu, pro jménem David, ahoj Davide, takže... Takový plak, jako reklamní mi to přijde tohle. Ne, no, vůbec. Jako, já vám řeknu jednu věc, jo, jako, co se týče lidí a peněz, tak mi teda říkal jeden člověk, že měli jedno velice bohatýho arabského občana se synem přiletěli do Mariánské Lázní, aby ten člověk hubnul. Aby jak měl jako přes 100 kilo a jsou tam ty lázně, které mi pomáhají jako zhubnout. Tak jako jo, vyhodíš tam řekneme 100 tisíc, to pro ně nic není, že jo. A tak oni to přijedou, že jo. Rozpotil teda, nebo? Ne. Jak jde, ne? Jen fotí, jo. No to jsme jako... Že a to se děláme po tom focení toho bordelu, ne? No takže k tomu,
zpátky k tomu, jo. Takže storka je taková, že bohatý arabský šejk, řekneme, letěl, teda poletěl do Mariánské lázně, aby se tam nechal vyléčit a zhubnout. Takže vyhodí nějakých pár stovek tisíc, což je pro ně úplně nic, řekneme. A jako jo, tam hubne a pak najednou, prostě na večeři zavolá tolik jídel, že jo, nažere se tam prostě a naláduje se. A teď jo, syn jo, řekne, tati, mohl bych si něco koupit? OK, kolik chceš? Takhle. To znamená, že momentálně vám to nemůžu ukázat, takže Adame, ukáž, kolik je takhle. Asi takhle. Takový štůsek, ne? No, a nebylo to, myslím, jakoby... A to je 5 korun? Prosím? A to je 5 korun? Ještě no. 5 korun? Ne. Já nevím, jestli to bylo v eurech nebo v dolarech, to přesně nevím, ale asi jako v eurech takhle tucet. A myslím, že 500, no. Takže jako... Více, a to prostě... se kupoval tu tramvaj, ne? Nemá něco, jak je to vtip, ty vole. No to je výborné. To je výborné. Jo, takže jako stavka, takže ta storka je taková, že jako lidi fakt asi nevědí, co mají dělat, takže ty můžeš prostě nabrat kila. A pak, ty já nevím, co mám s penězma dělat, tak já půjdu hubnout, no. A pak zase za týden se takhle nažeru a zase přidám kila a pak zase hubnu. Ale zase na druhou stranu můžem říct, že tyhle ty bohatý lidi pomáhají ekonomice. Jo, to musím uznat, že rozhazují prachy. Jo, přesně tak, že rozhazují takhle prachy. Nejdřív je ukradnou a pak teda jako... Ne, tak jako ne každý peníze ukradne. Ale říkám, jako, jak máš kapitál, tak už nepotřebuješ pracovat, protože zaměstnáš ty peníze, že? Slyšíte, jak ty zpracoval. Jako když vyděláš 5% ročně, nebo i... Jako když tím trochu umíš, tak uděláš víc samozřejmě. Ale když uděláš takový, podívejte se na Babiše. Ten udělal, vole, dvojnásobek za 4 roky, ty vole, a zdvojnásobil bobří kapitál, že kolik měl, 40 miliard, nebo něco, a zdvojnásobil to za 3-4 roky politice. Ty vole, to je investor, kurva, ty vole. To je investor, to není investor, ty vole. To není investor, tohle to je prostě... To je kurva investor, no. To byl vtip, ty vole, ti poslední, nejlepší vtip poslední třích podcastů. To zase přihání, tak se zase uklidíme, jo. Ale ne, tak jako... Vy to máte asi jako jinou vizi v tomhle tom, že chcete, že když že investujete a prostě budete dostávat takhle ty prachy, že jo, s tím, že to někam vložíte a příjem samo od sebe. Ale co zase já jako, já jsem ten kreativec, ten umělec, který chce fotit, a kdybych měl ty prachy, tak maximálně investuju na to, abych tady si, řekneme, pronajal Mikeše, aby mě tady chránil. Když se tady bavíme o Mikešovi. Byl Mikešu. Prosím tě, vygoogl nějakého Mikeše. Ale to je přesně ale ono, že neviděli jste This is America? Jo, viděl jste ten Sacha Baron Cohen. Tak to je pecka. A on tam měl cápka. Dej tam prosím tě Mikeš. Ten první, ne? Ten první je to nějak jako sedí, no. No, Mikeš. Kocor Mikeš a my to tady říkáme heslovitě, jo. Abyste se nedostali k nějakému průseru. Ale kam, hoď tam do Google rovnou. This is America. This is America. Sacha Baron Cohen. Ne, This is America, Italian millionaire, nebo něco takového. To je nějaká další epizoda, já jsem viděl jenom první epizodu. Jo, tak se pojď dál. Protože tam měl, on tam hrál, protože to... To je bot? Ne. Ale to je asi nějaký jiný Italian. Tak to otevři ty fotky. Ok. Tak dej billionaire, sorry. Tak se jim překlepl M a B. To je desetinná čárka, viď? To se nám stává matematikům často. Tam byl prostě jakoby postava v tom... seriál, jestli to byl seriál, blízký skeče, ale a byl tam, on tam dělal jako takovýho italskýho prostě... Tam byl ten dřebec vpravo, ale něco podobného jako. Hlavně přijde jako, že ti, ne, jako nechci se nějak jako zase do Italu, jo, ale těhle těch jako italští bilionáři, ty jsou úplně... Pohled je úplně vyleštěný, totálně vyleštěný. Jako to bys byl taky vyleštěný. Ty podívej se na ně, taky vyleštěný. Já bych nevyleštěný ani nevyšel z baráku. Ty čuna, to je ta jeho hlava, to je ještě... To zrovna není italský bilionář. Ještě pomazuju. No rozhodně vypadá strašně bohatě. To je nejbohatší muž na světě, myslím teďka. Je? Momentálně je. Ale oni mu teďka spadly nějak akci a myslím, že to není dobrý. No počkej, ta krize, ty vole. Kamarád mi psal, padá hvězda, padá, něco si přeji.
Ale to byla Tesla určitě. Ne, to byla Amazon. Jsou naleštěný, no. No ne, on tam měl prostě postavu, která hrál jako italskýho miliardáře, který už má všechno. Jako říkal tam Italian playboy billionaire a nic takového. Měl prostě holku, která ho začala prostě uprostřed. On dával televizní, ne, s někým se, ne. On normálně tam byl sketch. On chtěl koupit někde na Floridě v nějakým Miami jachtu, ne? A mluvil, měl schůzku ve svém obýváku, kožená bílá sedačka samozřejmě, a měl tam schůzku s nějakým prodejcem plachetnic nebo jachet luxusních v Miami. A přišla ta jeho přítelkyně, takhle dal deku a ona mu tam začala prostě pod dekou tam to, ten cápek, a to byl jako, on jako prostě to nahrál na to lidi. A ten cápek tam prostě kouká. Počkej, měli jsme vysvětlit tu show, ten normálně jako, nevím, jestli je to jako úplně reálný, ale no, zdá se to úplně reálný, že si Sacha Baron Cohen dělá srandu s Američanů a snaží se jakoby napálit ten štáb, který ho natáčí, anebo ty svoje diváky, že jo. A teď jako ty diváci tý show jako vědí, jako, že to je prostě on. To je hrozně vtipný, fakt to vygoogluj. This is America, Sacha Baron Cohen. A je to nějaký video, to je to vtipný. A má tam právě tohle hřebce italskýho, tyhle, to je hrozně vtipný. Jo, třeba tady ta postava, ta myslím, že ta se snažila napálit amerického senátora, že by bylo dobrý, kdyby pětiletým dětem dali do ruky zbraně, aby se mohli bránit ve školce. Proti teroristům a jako ve školce. Jako fakt on napálil a natočil s ním na konci jako reklamní spot na to, že by bylo dobrý, kdyby těm dětem dali do ruky zbraň. Fakt si nedělám srandu, výborná show, prostě to ti ukazuje, jak ta Amerika, nebo lidé v Americe jsou z části, nevím, přemýšlí, nebo že jsou jako, že žijou v nějakých bublinách šílených. Mají svůj svět? To jsou kmeny prostě. Kmeny, no, to je pravda. Ne, tak pro ně zbraně to je prostě fudgemaker, že jo, tohleto. Tak ty víš, jako vyrobit zbraně s tím, že si tam nechají ještě ty nechat pozlatit a buchví, co ještě dát. To je pravda. Takže a ještě afriští diktátoři, že jo. Ale tak jako, hele, ty zákony v Americe, co jsem teda jako slyšel, jo, zase konspirační teorie, zase něco řeknu, jakou blbou. Jedna paní povídala. Klasický city. McLovin True. Tak jako jsem si založím hashtag na to, tyhle. Ale já už mám hashtag lavinový efekt. Zůstanou tohle. Takže jako já nevím, tady, že když třeba překročí nějak zloděj do nějakého místa, jako do toho nějakého baráku, kdo na zahradě, tak ten občan může zastřelit. Jasně. Jo, a prostě beztrestně. Hele, jsem free, že jo. Freedom, že jo. Prostě, tak někdo jde do baráku, tak ho ostřelíš, ne? No. Nechceš ho tam. No tak tady by ti dali klepítka a šel by si bruče. No právě, a v Americe tě pochválí a řeknou díky, že jsi nám moc zastřelil, že jsme tam museli dělat být. Proto mají to písíčko America, fuck yeah, že Takže dopadní show, když jsi z Ameriky je dobrá. Ale náhodou, v Americe prostě tam nejsou lidi, kteří by chodili po brácích večer krát, nebo možná slovo se hodně blbý. Takže už vlastně nejsou, protože jsou mrtví. Protože když jsem viděl, co má každý v Americe doma v baráku ve skříni, oni jedině nezamykají dveře. My jsme zaparkovali na parkovišti před supermarketem a šli jsme tam na 2 hodiny a nezamykali jsme dveře od auta. Protože tam se nic nestratí. Tam prostě nezamykáš dveře v noci do baráku. Ani když odejdeš týden na dovolenou, ani nezamkneš dveře pomalu. Protože tam tě prostě nevykradou. Tam se všichni bojí, že jakmile někomu strčíš půl jeden prstíček dáš přes jeho pozemek, tak okamžitě brokovnice u hlavy. Já chtěl bych mimo brokovnice. Počkej, ty jsi nebyl v Kalifornii. Tak tam možná. Ty jsi byl v trochu jiném státě. Tam jsou ty snowflakes, tak tam jako. Ty sluníčka, že jo, tam to je blbý, no. Ty jo, tak jsme se začali bavit tady o This is America. Já už vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. Tady jsme se bavili o tom, co s penězma, že jo. Já jsem si říkal, jako já umělec, co bych investoval, tak jsem říkal do těch měšků. On tam má právě ten výborný sketch, že on je jakoby slavný fotograf v vozovkách a on prostě tam fotí lidi, prostě dělá, jak je to, jako, víš co to je? Ten žád odživaka, ty vado. Ale prostě přesto má nějaký investiční účet, prostě tam má miliardu a tamhle má prostě plachetnici a nějaký baráky po celém světě, že jo. A kamarádku, která s ním všude jezdí a všude to přesně ho popisuješ, To je cápek v Itálii, který viděl svý miliardy eur na miliony eur možná,
něco takového. Něco. Vydělal na karavanech, prodejech karavanů, měl karavanovou firmu. A teďka na Instagramu tančí, ty varo, je potetovaný, ty varo. To je ten borec, jak to tam měl před chvilkou. No, to je ten hřebec polský. Ten fakt italský hřebec, ty varo. Dej tam, no, dej tam Italian Millionaire, to už tam měl, ten cápek. Jak s tím? Celý to smáš, a je tam Italian Millionaire. Jo, celý, jo? Jo, celý to smáš. Nebo napíš Gianluigi Vacca, ty vero. No, to napíš Italian Millionaire, Instagram. Billionaire, ne? Dej mu tam mil, poceníme ho trochu. Čekej, jak se to znám. To je střelec, ty. To je výborný, ale má skvělý Instagram, ty vero. Úplně vyleštěnej, ty. Úplně vyleštěnej, ty vero. A ty mám břišáky, ty jo. Ale kdybys viděl, jak ty var tančí na těch strojích, ty vám vždycky jde do poslovny, dá na sebe kameru a to tam dělá nějaký cvěký šíle. Strašně se předvádí, ty var. Jo, no tak když je to milionář, ty var. To je vtipný. To je vtipný, jo. Kiko, a teď dělá, DJ na volný jako úvazek, že prostě neví, co má dělat. Tak... Ne, ale to je přesně ono, že co by si dělal, když si nemusel řešit peníze. Když by si to mohl očkrtnout, prostě si měl 100 míčů, měl jsi to někam na investiční účet, každý měsíc by ti přišel, já nevím, půl milionu dolarů. Milion dolarů. Děláš to, co tě baví. Přesně. Tak jako někoho baví zahraničení, někoho baví focení. Přesně, focení. Člověče, ale jako ho baví hoření. Jako je pravda, že já, kdybych nedělal nic pět minut, nic nedělal, to já bych se fakt jako nudil. To není o tom, že nic neděláš, to je o tom, že děláš něco, co chceš. No, co mě baví. No, co tě baví. No, jako, víš co, já bych taky neseděl u počítače nebo dopisoval na e-mail, na to sere pes. Já bych prostě, já nevím, si jel na měsíc někam plachtit na jachtě, že? Nebo bych jel do Antarktidy, že? Bych se jel na měsíc podívat. Nebo bych jel, já nevím, něco bych dělal takovýho, víš co? Já bych stavěl stůl, ty jo. Přesně. To mě hrozně bavilo. Já bych rád jako by třeba investoval do filmu a tyhle ty věci, když, jako, když Michael Bay říká, že neléčí rakovinu, ale snaží se pobavit lidi, tak já bych chtěl udělat to, že hele, mám tady filmy, natáčíme filmy, chci bavit lidi a chci taky léčit tu rakovinu, takže... Takže to, lavinový efekt. Lavinový efekt, tak takhle. Jo, rozhodně jako bych jako investoval do developerských věcí, co já nevím třeba. Co by tě bavilo? No to jako, hele, uvidíme, až budu milionář nebo nevím, Bůh ví kde, tak... Ale třeba za rok tady sejdem a... Bude lavinový efekt. Nevím, ta lavinu už tady nebude. No, lavin tady už nebude, že jo, ale tak jako... Řekne, kluci, to mě nebaví, já jsem normální, jo. Já to dělat nebudu. Rozhodně je to takový zajímavý start, jo? Jako co se týče toho podcastu, třeba nevíte, jak třeba za 10 let furt tady budu, no já nevím, kde budete vy, pánové, ale rozhodně... Já doufám, že už na vás nebude kapat voda, protože to studio fakt protéká. Co, maximálně budeš mít na Bahamách, ty... Já budu na Marsu s Elonem, no, budem chytat ryby, nebo mimozemštěny, nebo... Já budu mít v ruce čip a... Ale rozhodně počítám s tím, že peníze, které budete mít, tak si převedete hosty, řekne, no my jsme teď na Bahamách a... Mám tam pošleme letenku, takže za námi, to by byl úplně next step level. Jako. Pošleme letenku pro Paldu. Jo, přesně tak, takže vize je taková, ale jako já to radši nechám prostě běžet. Jako. Uvidíme, co z toho vznikne, co bude dál, jako, kde kam se dostaneme, teda, pánové. A co viděl Paldegram teda? Cestoval nebo hrál golf nebo pil víno archivní? Jako máš ještě kam se zapšel v tom golfu? Mám 19 handicap, ale... Kolik má Tiger? Minus 3 nebo? Minus 300 tisíc. Tiger má pro, tam už se nepočítám. Už se nepočítám. Prosím tě, ty až... Jak to vůbec probíhá, když si chceš udělat takovou zelenou kartu? Co všechno musíš splnit? A jednoduše, musíš... A jak se stát jako pro? Že znáš nějaký pravidla golfový. Musíš splnit to, že jako bys dokázal obejít hřiště s handicapem 54, což znamená, že na každou jamku, že každá jamka má nějaký počet run, který máš zahrát. To je ten pár. To je ten pár. A ty bys to měl zahrát pár plus 3 rány každou jamku. Aha, OK. No, to se dá. Takže to je manageable. Dá se to, pokud samozřejmě už někdy držel v ruce, tak se to dá. Takže tohle bys měl vlastně splnit, no tak tohle toho dostaneš pak jako, teď už tady nemenuje zelená karta, ale osvědčení o hře, že... Aha, že... Změna. Ano, už asi dva roky. To máš já si dva roky nebanat, takže to souhlasím.
A na základě tohohle toho pak můžeš někde už prostě hrát oficiálně turné a případně... A tenhle ty turné nějak chytli, mám pocit. A mě to baví. Mě to jako, třeba teď jsem byl vlastně v sobotu, kdy teda byla zima jako prase, tak jsem byl naposled si zahrát. A šel jsem úplně sám, což jako mě nevadí, a to naopak rád. A ačkoliv jsem hrál jako úplně proto obsaz. Máš nejlepší výsledky, jo? Přesně tak. To znám taky. Když to hraju 7, píši v 6. To bych hrál. Ale myslím si 4. To je jasný. Takže, no, byl jsem rád, ačkoliv byla zima. A ještě ne, nejsou zimní krývy, ještě ne. Ne, ještě ne. Tak mi to... Tě venku 17 stupňů, ne, nebo kolik. No, dneska nebylo. Jo, ale v sobotu bylo fakt nějaký 8. Nebo já jsem viděl tu tvoji fotku z Čepice a docela jsem se zasmál. My tak jsem kolicha, to je pravda. To je ve Špindárově mlíně bylo, to je 0 stupňů. Teď už sněžilo vlastně. Na Šumavě sněžilo. Tyvej, ale my jedeme zítra do Beskyt a tam má být podle předpovědi asi 16 nebo 17 stupňů. Jo. Tam je to hezký. Tam je to dobrý, jo. Vy byl kolo Katalé, jo. Neviděl pořádně. A my ty Beskyty vůbec jsou pěkný, jako. Co? Tam jako, v Čechách je nejhezčí oblast asi Šumová a řekl bych ti Beskydy. Jako ty Beskydy jsou fakt jako daleko. Jizerky jsou krásný, jo. A jako já mám rád cokoliv. No dole, možná to řeči. Tak. Počkej, to je Katala, no co jsem to napsal. Ještě Katana. Cata. Dvě T. Le i A. Jo, už tam bylo. Tam bylo. Le i A, jo. Katala i A. No. Jako je zvláštní nás, uvažujeme o tom, že by ho mohli změnit. To bych napsal by možná chtěl. Ubytování Beskydy. No, nevím, to Eržika. Ne, tak je to takové jako to penzi, fajn, trochu lepší penzion. Trochu lepší penzion, ty vole. Má tam... Výřivku i every room, ty vero. Člověče, penzion, já jsi starý nebo co? Ne, tak má tam prostě... nějaký spamenčí, nějaký sauna, takovýhle, ale ta restaurace je fakt výborná. My tam jsem přemýšlel ten Zimbabwe. Tam jsem na to koukal, tak jsme o tom přemýšleli. To je kousek u Brna? Kámo, ty vole, to je, jo, u Brna, jo. Já myslím, že to je někde prostě za Zlínem, nebo co to? Ne, je to jakoby na stejné město. Já myslím, že to je dál právě. Ježišmarja. A to je teda taky výborný, to je jako hodně rodinný, nevím, jak tohle, já jsem tady nebyl. Jo, tak tohle. To myslím, že je hodně rodinný a tam mi se hrozně líbilo ten koncept, že třeba tam jako nemají menu. Jo? Tam máš prostě, máš polopenzi v ceně a nemají menu. A my když jsme tam byli, tak vlastně jsem řekl, ale já mám něco vládnu, na co byste si dali. A říkám, já nevím, třeba chleba s máslem se šunkou, udělali mi chleba s máslem se šunkou. Tě vůbec jako neřeší, mají tam nový vinný sklípek a kýhle, jako fakt. Finský kádě, výhled na krávy, fakt jako super. Ale tam se říká, že, ten, že to okolí je takový nic moc, ne? Jo, jako okolí je nic mimo. Jedna strana je tam nějaký starý statek. Takže jako samozřejmě, když máš okna na jednu stranu, tak koukáš na starý statek do polo rozbouraný, na druhou stranu koukáš na krávy a pole. Jako ne. Mají tam výšky na koni, mají tam vlec, houby, fakt jako prostě, pokud chce člověk vypnout, tak je to ideální hodit někam telefon a prostě vůbec neřešit. No. A teď jdeš někam vypnout i nám, ne? Teď jdu vypnout na Filipíny, no. Kam jdeš? Tři dny na Filipíny. Na jaké ostrovy? Na 5 ostrovů, no. Takže na 5? Cestujeme na 5 ostrovů. Ale tak na který se těšíš nejvíc, budeme googlovat jenom jeden. A já se těším nejvíc na Šargo. Když tak Siargao. Siargao. A počkej, mají tam pořád zavřený takový ten jeden ostrov? Ten barakaj, ten otevřel teď. Teď ho otevřel zase? Jsi zpátky ho otevřel, no. Tak to je vynikající. Ty jsi tam někde koupil ten kon letos tam, veď? Byl tajfun, no. Nechce to nějak vyhledat, pán. Ale mám to všechno v hlavě a chystám se tam, no. Jo. Místo toho jsem viděl na Fajerský ostrově. Kam jsi letěl akorát? Na Fajery. Nejlepší země, který jsem kdy byl, a hlavně prosím vás, nikdo tam nejezděte. Naštěstí tenhle podcast bude sledovat tak 100 lidí, tak to bude dobrý. Ne, tak jako. Jak mi to nechce vyhledat, pánové? Jedna. V podstatě Filipíny. V podstatě Filipíny, přesně. Tak to vlastně samý ostrov na 3 týdny jedu. Vlastně víc. Cestou třeba půl, no. Takže máš nějaký přestupy zajímavý? Jedu přes Kuwait. Hezky. A máš zastávku tam? Mám zastávku, ale jenom 4 hodiny, takže se jako pohledu, co a jak.
Na druhou stranu, Kuwait Airways nedělají, neprodávají alkohol. No, na pohodě. Jo, no. Je risku, bajte. Tak to je špatný. Takže, bohužel, si budu muset jít asi nějakou placotku. Já jsem nejlepší ožíračku, co jsem kdy měl, tak bylo v Emirates. My jsme letěli do Dubaje a tam měli podávat 16 let, nebo 12, buď 12 nebo 16 letí Glenfiddichy. A byli jsme tam se třema kamarádama a každý jsme, ty vole, nekecám, já myslím, že jsem těch panáků měl třeba 15 a každý jsme jich měl tak 15 těch. No jako ten, co jsem je vrátil zpátky do finále, byl to výborný, ty vole, zážitek. S Martinem právě z Itálie, z Austrálie, z Emirates. Tak když jsme takhle vypili celý letadlo Glenfiddichu. Jsme letěli a byli jsme na půli cesty mezi Austrálií a Dubají a přišla nám letuška a říká, už nemám. Tak říkám, tak nějakýho Johnnyho Walkera. Další, co tam máte? Co máte? Tak to tam. Ale a pak letíš ty vera s nějakýma jinýma, kde třeba se Swissem si pamatoval, tam ten cápek, když jsem si objednával už po třetí jako to samý, tak mi to radši ani nepřinesl. To ano, si pamatuju, jaký to byl hejdlové. To byl hejdlové. Ty, a vy jste byli v první třídě? Ne. Ne, tam byl mi to jako normálně v pohodě. Fa? Mhm. Dobře, dobře. Hele, ještě mi musíš jednu věc objasnit. Co jsi dělal minulý víkend? Jo, byl jsem na kurzu přežití. V Ústí nad Labem. Co? To je Bear Grylls, to je bacharata. Asi byl v našem hoodu. Fakt jo. Nebyl jsem v našem hoodu, to zase jako, vy tam máte trošku horší podmínky. Než jsem měl. Chánově. Přesně tak. Jsem doufal, že se nebojíš nás dělat srandu. Ale dostal jsem s vrátkou bratrancem, jsme od našich přítelkyní, slash vlastně někdo už manželek, jsme dostali kurz přežití. Víkendové, takže začalo to v pátek, třeba v neděli. A fakt jsme se učili, jak rozdělat oheň, jak dělat přístřešek, zabíjeli jsme slepici a... Počkej, od začátku. Pustí na náměstí, nemůžu. Paneláku. Bylo vtipný, jak říkám vlastně... Začátek, jak ses tam dostal? Ale autem. Ty vole, já myslel, že já doufám, že pojedeš třeba na koní, nebo něco takovýho tam. Pěšky. Pěšky, ty vole. Budeš utíkat před medvědem. Lokace, jednoduchá lokace Petrovice, přejezd mezi Českou a Německem. Jo, tam teď kousek, asi 3 kiláky pěšky. Tam okay. To počasí je, no. Tyjo, to je sranda. My jsme tam přijeli a byla fakt jako mhla, jako faktová mhla, že nevidíš na 30 metrů. Takže jsem trošku lajk. Od koho to byl ten kurz přežití? Protože já jsem viděl show Jana Krause jednoho takového šíleného cápka, který mi tam stavil sám. Kurzy přežití.cz. Dělá to dva bratři. Ale cokoliv jsme tady zmínili dneska za web, tak to není placený, jo? Není. Chtěl upozornit. Ale mělo by. To přijde. A Renzo Gorga taky bude donášet víno. Tak by měl dávat nějaký bonus. No, takže bylo nás tam asi 20, skupina po 20 lidech. A vlastně v pátek jsme večer přijeli, udělali jsme si nějaký přístřešek, pak nás nahrali nasekat dřevo. No. Pak jsme si říkali nějaký o zdravovědě a jako do posledního. A říkali jste si, nebo se jeden uříz ruku a pak jste to řešil? Naštěstí žádný úraz nebyl, ale říkali, že třeba někdo se tam už jako úplně zalezl sekiru do nohy a podobně. Stalo se to tam, jo? Stalo se to tam, no. No tak... Že prostě to sklouzlo po mokrým nějakým kmeni a... Sklouzlo to! Ale nevím, jak to může sklouznout, jako asi sekáš a najednou boom. To moc neumíš. Takže asi tak. Poprvý byl v Hornbachu, ty. Takže nás fakt učí jaký ty základy, jako jak prostě křesadlo, jak rozdělat mohyň bez křesadla, jak příšeček stavět, jak přívodit. A pod čem jsi spal teda? Pod čem jsi spal? My jsme spali pod pončem. Pod pončem, který byl jako natáhlý mezi stromy. Tak to si zas tak jako extrémně... Jako moc jsem se nevyspal přímě. Bylo to úplně. Úplně bys tam toho nepřežil. Ale já si pamatuju jako... film Revenant a ten cápek spal, ten byl odhodlaný, ten spal v koni. To je pravda. Jak jsi tam byl ty? Koně, já jsem v koni nespal, já jsem spal ve spacáku na matračce. Ale musím říct, že bylo to super, ale ten víkend mi stačil. Těšil jsem se nás trochu. Jo? Jsem člověk pražský. A... Takže telefon si neměl? Ale jako mohli jsme mít, ale neměli jsme. No. Tam ani to nebylo moc přístup. Hardcore mode. A snažil jsi se naučit, jak získat vodu, no, nám jako spíš říkali, jako velmi praktický to bylo. Takže nám prostě řekli, hele, tak jak třeba filtrovat vodu, jako převařit, to nám učili. Z potoku berte to odsaď, protože samozřejmě tady je pro... A třeba jak by si bral vodu z potoku?
No musíš to vždycky vzít jako od tady, kde je nějaký proud. Nesmíš to vzít z jezíra, který se jako... Synice. Přesně tak. I když to převaříš? I když to převaříš. Když to převaříš. Je to důležitý brát pod nějakým proudem. Okay. Samozřejmě, když pak máš prostě potok a někde něco čistíš, tak vždycky důvodu brát nad tím, než to čistíš. Aby... Ještě jedno, promiň. Když máš nějaký úsek na toku a, ještě mikrofonu blíž. A chceš někde jako na něco čistit, jo? Třeba prostě vyčistit slepici. Nebo zadek. Takhle, vychadit, rozumíš. Tak nikdy nesmíš nad tím proudem nebyl štět. Jo, jasně, tak to jsou ty základy. Dobrý. Tak jako jsou lidi, kteří to určitě je blbé, že dneska. Přesně, no, si vyčistili prdela a pak ale voda. Mám žízeň. Přesně, tak. Co je krásné. Takže to bylo dobrý, zabíjeli jsme slepici, učili nás, jaké tělo reaguje na třeba ledovou vodu, co dělat, když člověk spadne do ledové svět sma bez věcí a fakt jako základy. Nebylo to samozřejmě postavený tak, že bych najednou někde se mě vysedil prostě v Antarktidě a bez ničeho se ocitl, no, tak to samozřejmě na to. To asi ohně neuděláš. To asi, asi, to asi ani s křesadlem. Bys podpálil tušňáka, vyhořil celou noc. Pak bys si to vydlabal nějakého, vyspal se v něm. Takže bylo to spíš jako velmi prakticky pojatý, jak případně přežít, kdyby se něco stalo a měl si samozřejmě náčiní, což náčiní základní znamená, že máš křesadlo, že máš aspoň nějaký základní nůž a případně nebo lano. Jo. Okay. To jsou věci, které prostě potřebuješ k tomu, abys přežil. Noste rybičku. Přesně, švýcarský nůž v kapse za každý situace. A čistý ponožky, ryba vás srazilo auto. Tak ale ty seš poš, jo, tak ty si jdeš do Švýcarska a uděláš si tam švýcarský... No, tak kde jiné, že? A pistoli se tam nevezme, že? To tam má každý svojí pistoli, tak tam je to bezpečný. Tam je to bezpečný. Počkej, jak jste to dělal teda s jídlem? Vy jste teda jako kuchali za pici, nám jako, napsali, no... Samozřejmě mohli jsme přežít jenom s tím jídlem, co jsme si ulovili, to znamená, že bychom si dělali nějaký jako vývar ze slepice, jedli jsme i kobylky a podobné věci. Jak ti to bylo? Kobylka byla výborná, chutná tak kráda. Jo. What? Ale samozřejmě, čínský polívky s kobylkama. Ten výdej byl obrovský a už byla zima, už nebylo tolik jako třeba maliny, nebyly borůvky, nebyly a podobně, takže jsme jedli normálně. Takže do osesky si měl, jo? Takže není to tak, že bych úplně jako byl na blind a musel si všechno ulovit, to ne. No, přežil bys, ale by bylo třeba. Přežil bych to, no. Jako, dělali jsme sami prostě kopřivový chipsy a tohle všechno jíst. Kopřivový chipsy. Taky u kotlíku, jo? Tak hustý. Tak jo. Tak to asi zabalíme. No. Kde ty lidi najdou? Instagram? Najdou mi Instagram. Paldagram. Paldagram. Tak je těžký samozřejmě. Najdou tě na Filipínách. Najdou mě na Filipínách od vlastně... V době, kdy už tohle bude live, tak já už se budu no, válet. Já bych nepřijel. Troufalý cíle. Tak bude, buď už jsem po Filipínách, nebo jsem na Filipínách. Pravděpodobně po. Možná na LinkedInu někde. A samozřejmě... On má výborný Twitter, já bych zmínil jeho Twitter. Twitter, myslím, že kluci pak určitě přidají, LinkedIn taky přidají. A samozřejmě, jak jsme se bavili o Revolutu, kdyby někdo chtěl kartu, pokud někdo má účet na Revolutu a někdo chtěl kartu zdarma, tak kluci přidají do popisku. Určitě. Přidává. Link. Přes které... Nejdřív musíme udělat web a aspoň vypustit první díl. Nějakou provizi za to, ještě se dolí. Přesně tak, nějaký. Ale já beru jenom tak kilo, no. Jo, na hodinu. Za jeden, to jednou člověk. No jasně, pár lidí. To je to dělat jako reklamu. Kluci, díky za pozvání, to bylo fajn. Díky, že jsi přišel. Díky moc. Čau. Tak se měj, čau. Čau.